Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na úvodním online setkání určeném pro členy pracovních skupin pro vzdělávací oblasti a jednotlivé obory. Jsme tady v projektu revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. A moje jméno je Kateřina Lichtenberková. A mám tento projekt na starosti jako projektový manažer a společně se mnou je tady Kamil Ubr, ředitel odboru kurikula všeobecného vzdělávání. Dobrý den. A také je tady společně s námi pan Jan Jiterský z expertního panelu Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, tak ho také vítáme. Dobrý den. A co nás tedy dnes čeká? Nejdříve si řekneme něco na úvod, to slovo si vezme Kamil Ubr, potom se podíváme na základní výstupy hlavních směrů revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, to bude na panu Jeterském, a potom se podíváme na role a úkoly jednotlivých typů skupin, na harmonogram, jaký nás čeká na zadání, a to vše bude doplněno vašimi otázkami, respektive odpověďmi na vaše otázky. Ty otázky jste mohli zaslat v rámci registračního formuláře, takže primárně se zaměříme na ty otázky, které jste už nám poslali dopředu, ale máte možnost ještě položit další otázky, a to buď v chatu, přímo v Zoomu, anebo je tam přímo sekce Q&A, otázky a odpovědi, do které můžete přidat nějaké další otázky, pokud by bylo něco nejasného. A já doufám, že se k těm otázkám ke všem dostaneme. Pokud bychom se k některým otázkám nedostali, tak vám na ně odpovíme nějakou elektronickou formou. A jenom ještě upřesním, že ty otázky, ty dnešní, budou jiné, než byly na včerejším setkání, protože je to rozděleno podle těch dvou termínů. Takže kdybyste náhodou potom v tom výčtu nenašli nějakou svoji otázku, tak to může být způsobeno tím, že jste třeba na jiném termínu, než na který jste se úplně původně registrovali. A teď už předám slovo Kamilovi Ubrovi, aby nám řekl něco na začátek. Děkuju, Kateřino. Já bych vás ještě jednou chtěl velmi přivítat. Jsem rád, že jste tady a že jste se rozhodli s námi spolupracovat na inovaci rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Když jsme někdy v březnu připravovali výběrové řízení do pracovních skupin, tak já osobně jsem měl velké obavy, že to téma nikoho nezajímá, že nikdo nebude chtít obětovat svůj čas pro rámcový vzdělávací program. A byl jsem velmi příjemně překvapen, že nakonec se vás přihlásilo fakticky dvojnásobek toho počtu, než jsme potřebovali do tvůrčích pracovních skupin. Takže dneska nás je 250 v těch tvůrčích skupinách a dalších 350 konzultačních skupinách, takže jsme tým, který tvoří 600 lidí, 600 spolupracovníků, doufám, že 600 kolegů, kteří k sobě najdou příjemné vztahy a porozumění při řešení náročných otázek, které nás čekají. Častá otázka, která nás napadá, je, proč jsme tu. Máme zdánlivě jednoduchý nebo omezený cíl, a to je inovovat rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání. Na tento cíl máme omezený čas a já bych byl rád, abychom ho připravili tak, aby byl prospěšný pro děti, aby byl užitečný pro učitele a samozřejmě, aby jej schválilo Ministerstvo školství. Častá otázka, ze kterou se setkávám, je, proč se vlastně do takové věci pouštíme. Řadu z vás určitě napadne, že rámcový vzdělávací program, ten současný, už je 15 let starý a že by si asi zasloužil, abychom si na něj znovu podívali, zvážili, co je na něm správně, co naopak nepříliš funguje a modernizovali jej.
Já ale věřím, že je ještě jiný, mnohem hlubší důvod pro to, abychom se zamysleli nad tím, jak a co nabízíme našim mladým lidem. Poslední 2 až 3 roky nám ukazují, co všechno se může stát, jak velké změny mohou nastat a jak jsme je nepředpokládali, jak jsme na ně nebyli připraveni, v podstatě jak jsme je nečekali. Ať začnu covidem, nebo budu pokračovat válkou, která je nedaleko od nás, s jejími důsledky, s energiemi, nebo téma úplně jiné, změny klimatu, které se třeba letos projevily velkými suchy v západní Evropě. To jsou všechno jevy, o kterých jsme možná před 3 lety nevěděli. A to, co mě přitom napadá, je, že takový svět bude i pravděpodobně do budoucna. A proto bych velmi rád se společně s vámi zamýšlel nad tím, zda můžeme mladým lidem ještě více pomáhat, aby se připravili na ty velké změny, které přichází, které přijdou, a aby s nimi mohli aktivně pracovat a odpovědně spolu utvářet svou budoucnost. Tato situace, ty změny a možné jejich dopady jsou velmi hezky popsány v materiálu UNESCO, který vydalo novou smlouvu o vzdělávání koncem roku 2021. A my z nich také trochu vycházíme. A jedna naše kolegyně našla velmi hezká sousloví, která vyjadřují takové základní kořeny. A já věřím tomu, že je to náznak toho, k jakým hodnotám bychom mohli směřovat, aby mladí lidé byli lépe připraveni na změny. Sdílená moudrost, pod tím si představuji kritický a kreativní přístup ke znalostem. Odhalovat chyby, mít pochybnosti, to je všechno normální a mladí lidé by s tím měli umět pracovat a my jim v tom máme pomoci. Druhé téma, uzdravená planeta. Pro mě to znamená respektovat prostředí, ve kterém žiji, uvědomovat si, že mé činy mohou ovlivňovat, jaká bude planeta pro mé děti, pro mé vnuky a vnučky. Podporující technologie, tam je skrytá příležitost a rizika technologií, které se velmi rychle vyvíjejí a někdy možná včas nepostřehneme, že kromě něčeho pozitivního, co nám přinášejí, nám mohou přinést také potíže a komplikace. Tedy podporující technologie je umění být schopen odhadnout, jaká rizika a jaké příležitosti nám moderní technologie mohou přinést, jaké nám přináší. Samozřejmě sem také patří digitalizace, která je všude kolem nás, včetně sociálních digitálních médií. A důstojný život sem podle mého patří lidská práva a musím říct, že řadu věcí teď prožíváme v přímém přenosu v souvislosti s válkou, takže to pro nás nabývá zcela konkrétní obrys. Je to samozřejmě také respekt druhým a vrátit se k tomu, že demokracie nejsou jenom volby, ale že v podstatě je to participace na tom, co se děje kolem nás, v našem běžném veřejném okolí. Když jsem se připravoval na dnešek, tak jsem si uvědomil, že na té levé straně v podstatě máme něco jako kritický
a kreativní přístup ke znalostem a technologiím. A na té pravé straně je respekt. Respekt k planetě a respekt k lidem. Možná ta tři slova jsou ta, se kterými se budeme i dále setkávat. My budeme tvořit rámcový vzdělávací program. Když o tom uvažujeme u nás na NPI, tak si ale uvědomujeme, že tak jako ty změny, o kterých jsem mluvil, mají celospolečenský dopad, tak i vzdělávání může být, a chtěli bychom, aby mělo, celospolečenský dopad na přípravu mladých lidí. Takže neuvažujeme jenom v rámci našeho nového kurikula, ale vidíme před sebou proces implementace ve školách a ve třídách a na konci bychom rádi viděli, že mladí jsou lépe připraveni na změny, které je očekávají. Tedy na konci se snažíme vidět dítě, vidíme učitele, který je s těmi dětmi ve třídě a vidíme také školní týmy, které ty učitele sdružují. Ale velmi dobře si uvědomujeme a já bych rád i vás upozornil na tuto skutečnost, že kolem školy je řada dalších institucí, které nám mohou pomáhat v tom, jak se mladí lidé vyvíjejí. Mohou to být vzdělavatelé učitelů, mohou to být vysoké školy, které připravují nové učitele. Mohou to být nakladatelé učebnic, mohou to být ale také třeba knihovny v obci. Prostě je tu celá řada dalších aktérů, kteří mohou pomáhat v rozvoji mladé generace. A to nejen mimo školu, ale zejména také ve škole. Proto bychom rádi vytvářeli RVP tak, aby bylo inspirací nejen ve školách, nejen pro učitele, ale aby bylo inspirací i pro ty další subjekty a aby tím pádem se posiloval ten efekt, kterým chceme působit na naše mladé. Tedy znovu tvoříme RVP, které je prospěšné pro žáka a užitečné pro učitele. Všechno, výborně. Tak moc děkuji za ta úvodní slova a pojďme tedy na hlavní směry, na dokument, který nese vlastně zadání pro naši další práci. Tak předávám slovo panu Jiterskému a on nám představí základní výstupy toho dokumentu a vlastně stav, ve kterém to je. Dobré odpoledne i ode mě. Já moc děkuji za slova, která zazněla od Kamila. My jsme se včera setkali na asociaci ředitelů gymnázií a mnohé jsme již spolu probírali. A dovolte mi, abych i já vám poděkoval za ochotu se na revizi kurikula a jeho zavádění, jeho úspěšném zavádění do praxe podílet. Že to nebude práce jednoduchá, to vám asi můžeme garantovat všichni, kteří jsme se podíleli na přípravě hlavních směrů. A proto bych vám rád popřál mnoho sil a trpělivosti. A také bych vám rád popřál, abyste nestráceli důvěru, vizi a chuť tu práci dokončit, přestože po cestě bude mnoho překážek, které budete muset překonat. Hned v úvodu svého vystoupení, ještě předtím, než vám představím hlavní směry, bych rád rozptýlil obavy o osud tohoto dokumentu a vyjasnil některé informace, které nejsou vždy úplně správně šířeny. Dokument hlavní směry, prosím, je stále dokumentem, který bude zadáním pro práci pracovních skupin při Národním pedagogickém institutu. Je to dokument, který aktuálně prochází vnitřním připomínkovým řízením a vypořádáváním těchto připomínek. Netvoří se žádný jiný dokument, netvoří se žádné nové hlavní směry. Pan ministr vyjádřil pouze
obavy z toho, jestli tento dokument dává dostatečný prostor pro změnu, kterou by si přál a která je očekávána. A z tohoto důvodu Národní pedagogický institut pracuje na posouzení toho, zdali ten prostor v tomto dokumentu vidí, jestli mu rozumí, co je vlastně zadání hlavních směrů. Takže moc bych si přál, aby informace, které kolují a které se k vám dostanou o tom, že opět revize bude zastavena nebo že je zpochybňován její základ a to jsou hlavní směry, tak abyste věděli, že tyto informace nejsou správné a moc prosím, abyste při své komunikaci se obraceli na místa a získávali informace, které jsou relevantní, protože jsou to informace přímo od zdroje. Proč a jaká změna je potřeba? Kamil o tom už v zásadě hovořil. Mluvil o tom, že když se podíváme kolem sebe, tak před námi stojí výzvy, které jsme si nedovedli ještě před několika měsíci nebo lety představit. Já s tím naprosto souzním a vždycky, když prezentuji hlavní směry, tak říkám, že pokud by revize přicházela před 4 lety, tak bychom se s největší pravděpodobností bavili o trochu jiných cílech a trochu jiných zadáních pro to, jak má rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání vypadat. Svět kolem nás se dynamicky vyvíjí a my bychom neměli naše žáky připravovat pouze na obhajobu minulosti a na, říkám pouze, na věci, které už se staly, ale měli bychom je připravovat na to, aby zvládli výzvy, které před nimi a před námi také stojí dnes a pravděpodobně budou stát někdy v budoucnu. To pravděpodobně v budoucnu znamená, že tak, jako jsme si nedovedli před 3 lety představit současnou situaci, tak si ani nyní nedokážeme v zásadě představit, které výzvy a jak náročné před námi a před našimi dětmi budou stát. Takže připravme naše děti na to, že ten svět a život v něm nebude jednoduchý a měli bychom je vybavit kompetencemi, které jim umožní v tomto světě uspět. A to uspět každému žákovi bez ohledu na to, jestli je, z jakého pochází prostředí, jestli je to žák nebo dítě z prostředí, které není příliš podnětné. Chtěli bychom, aby rámcový vzdělávací program a jeho praktická realizace ve školách umožnila zažít úspěch každému žákovi, protože si myslíme, že každé dítě, každý žák, každý člověk může být v něčem úspěšný, může být v něčem dobrý. Pravděpodobně bude potřeba opustit myšlenku, že všichni budou umět všechno stejně, na stejné úrovni a už vůbec ne ve stejný čas. Že každý tu svoji vzdělávací cestu bude mít trošičku jinou a naším úkolem je pracovat na tom, aby jeho vzdělávací cesta byla pokud možno využita, nebo ten potenciál, se kterým přichází do školy, byl pokud možno využit na jeho maximum nebo optimum. Tedy chceme rozvíjet silné stránky a talenty jednotlivých žáků. Rádi bychom taky pomohli učitelům, aby učebnice a učební materiály, které ve své výuce používají, byly pro ně inspirací a dobrým metodickým a učebním návodem, nikoliv svázaným zadáním, které je potřeba naplnit zcela beze zbytku. Role učebnice je naprosto nespochybnitelná a učebních materiálů, ale je třeba se zamýšlet nad tím, jakým způsobem s nimi pracujeme. A jestli bychom se neměli bavit o kompetencích učitelů, využívat různé učební materiály, vybírat si kvalitní učební materiály, které budou podporovat cíl vzdělávání, který ve škole máme. Tedy škola by neměla být místem, kde musíme být, pokud tam tedy nemáme pracovní poměr, ale kde bychom
měli chtít být. Pro koho je tedy změna připravována a jakým způsobem? Jak jsem říkal, chtěli bychom pomoci učitelům nejenom tím, že budeme tvořit učební materiály, které jim pomohou naplňovat ty cíle, které jsme si stanovili, ale rádi bychom jim pomohli vůbec v plánování jejich výuky, a to prostřednictvím školního vzdělávacího programu. Aby školní vzdělávací program nebyl pro školu formální nutností, kterou je třeba splnit proto, abychom naplnili náležitosti, které po nás někdo chce, ale aby tvorba školního vzdělávacího programu byla tvorbou celého pedagogického týmu a byla to dohoda lidí, kteří se podílejí na vzdělávání konkrétního jednoho žáka. Aby to byl dokument, který dává smysl nejenom řediteli, nejenom České školní inspekci, nejenom ministerstvu školství a nejenom pedagogickému institutu, ale aby hlavně dával smysl učitelům, kteří tento dokument pro svoji práci ne vytváří, ale používají. A tím, že ho používají, jsou také schopni vyhodnotit, jestli ten dokument, jestli ty cíle, které si v něm stanoví, jestli jsou při jejich práci naplňovány. Rádi bychom tedy celý ten proces nejenom tvorby rámcového vzdělávacího programu, pokusili jsme se ho vést i při tvorbě hlavních směrů, založili na spolupráci, diskuzi a hledání konsenzu. Byť po těch ročních zkušenostech práce na hlavních směrech vidíme, že hledání konsenzu je jedna z nejtěžších věcí, která v současném světě vzdělávání v České republice a je velmi náročná a velmi těžká. A nerezignujme na to, je potřeba slyšet všechny oponentní názory, umět s nimi pracovat a někdy je potřeba přijmout i nějaká kompromisní řešení, byť nejsou ideální. Do toho procesu už od začátku se snažíme zapojit všechny aktéry podílející se na vzdělávání. A daří se nám to více méně, někdy úspěšněji, někdy méně. A vzhledem k tomu, jak vidím, jak byly tvořeny pracovní skupiny, tak mám jistou naději, že v tomto participativním způsobu práce budeme pokračovat i nadále. A znovu říkám, moc si vážím toho, že se všichni aktéři této práce zapojují a jsou ochotní odvést svůj díl práce a následně i zodpovědnosti za její výsledek. Co tedy bychom chtěli, aby v rámci tvorby rámcového vzdělávacího programu proběhlo? Jaké jsou tedy konkrétní změny, které popisujeme v dokumentu hlavní směry? Změnou není zaměření se na rozvoj klíčových kompetencí. Rozvoj klíčových kompetencí byl vlastně cílem i současného rámcového vzdělávacího programu. Nicméně je třeba si přiznat, že to je věc, na které budeme muset ještě hodně pracovat, a to nejenom při té tvorbě rámcového vzdělávacího programu, ale hlavně při jeho následném zavádění do praxe. Rozvoj klíčových kompetencí z mého pohledu osobního je v takové roli, kdy se nám úplně nedaří tento cíl naplňovat a některé skupiny aktérů to vede k zamyšlení nad tím, jestli vůbec má smysl se klíčovými kompetencemi zabývat. My jsme do hlavních směrů napsali, že má to smysl, je to zadáno i ve strategii vzdělávací politiky 2030+, a chceme dále pokračovat tímto směrem a tvořit kompetenční kurikulum. Rádi bychom se podívali samozřejmě i na samotný obsah, a tím nemyslím učivo, tím myslím očekávané výstupy a obsah jednotlivých oborů a vzdělávacích oblastí. A
Slovo modernizovat je hodně radikální. Může to vytvářet dojem, že veškerý obsah je zastaralý. Já si to nemyslím, nicméně je potřeba se podívat na to, jestli ten samotný obsah a ta témata, která obsahuje současný rámcový vzdělávací program, odpovídají těm současným výzvám, o kterých jsem mluvil na začátku. Tedy aktualizovat, modernizovat, prověřit, zda ten obsah odpovídá požadavkům současného světa. Rádi bychom, aby pojetí průřezových témat také doznalo nějakých změn, a tím nějakých myslím, že by minimálně mělo být zcela jasné a zřejmé, k čemu průřezová témata v českém kurikulu slouží a jak s nimi budeme pracovat. Protože stejně tak jako klíčové kompetence, i průřezová témata stála i v tom dokumentu v samostatných kapitolách a jen zřídka se dařilo porozumět tomu, jak provázat ten samotný obsah vzdělávání s tímto vlastně základním cílem, a to je naplňování, rozvoj, budování klíčových kompetencí. V dokumentu Hlavní směry jsme zdůraznili důležitost dvou základních gramotností, označujeme jako základní gramotnosti, a to čtenářskou a matematickou, s tím, že upozorňujeme na to, že součástí čtenářské gramotnosti je i pisatelská část. Není to samostatná základní gramotnost, ale je to součást této gramotnosti. Také hovoříme o tom, že se nejedná pouze o čtení a psaní textů, že do čtenářské gramotnosti, mezi kompetence v čtenářské gramotnosti považujeme i schopnost číst například schémata, výkresy a tak dále. Individualizace vzdělávání je opět téma, kterému se věnujeme a pro které bychom rádi našli vhodné nástroje a podporu. Protože, tak jak jsem říkal v úvodu, považujeme za důležité, aby se rozvíjel vzdělávací potenciál každého individuálního žáka, individuálním způsobem. Uzlové body, o těch budu hovořit, v neposlední řadě usnadnit kurikulární práci škol. Je to znovu téma, které se nám dostává velmi často v rámci diskuzí jako požadavek k tomu, aby školní vzdělávací program nebyla pouze formální potřeba nebo formální nutnost, ale aby ta kurikulární práce školy anebo práce se školním vzdělávacím programem vlastně nebyla nadmíru zatěžující v neprospěch samotného vzdělávání. Tedy to sepsání toho dokumentu nebo vytvoření toho dokumentu by nemělo být mnohem náročnější než jeho samotné zavádění do výuky. Formát rámcového vzdělávacího programu je jedna možná z malých změn, ale naprosto zásadních v tom, že doposud jsme velmi ojedinělí v tom, že rámcový vzdělávací program máme pouze v podobě PDF dokumentu, a to není digitální médium. Je potřeba z našeho pohledu usnadnit orientaci v tomto dokumentu, mimo jiné i tím, že ten rámcový vzdělávací program bude vytvořen jako digitální nástroj, se kterým bude snadné, intuitivní pracovat a dokáže to i učitel, i rodič, každý zájemce, kdo se bude chtít do rámcového vzdělávacího programu podívat. Otázka klíčových kompetencí byla velmi diskutovanou otázkou, která byla diskutována jak ve veřejném připomínkovém řízení, tak i na kulatých stolech, workshopech a na všech setkáních, kterých jsme se účastnili. Definovali jsme
8 klíčových kompetencí, tedy přidáváme jeden soubor klíčových kompetencí, a to kompetence kulturní. Každý ten soubor, každá ta část klíčových kompetencí by měla být aktualizována, zpřesněna. Do hlavních směrů jsme propsali pouze ta základní doporučení, kterými oblastmi v rámci jednotlivých souborů klíčových kompetencí by bylo vhodné se zabývat. Toto bude v gesci pracovní skupiny na klíčové kompetence a tam předpokládáme, že dojde k tomu jasnému vymezení. Rádi bychom, aby tato pracovní skupina připravila i stanovení úrovní dosahování těch jednotlivých klíčových kompetencí, tak aby bylo možné se podívat na to v nějakých odstupech, do jaké míry jsou klíčové kompetence naplňovány či nikoliv. Česká školní inspekce k tomu realizuje poměrně rozsáhlý projekt, jehož výstupy bychom velice rádi použili právě při práci této pracovní skupiny. A jednou z věcí, které považujeme za důležité, je propojení klíčových kompetencí s definovanými očekávanými výstupy. A to tak, aby tyto očekávané výstupy za použití vhodných pedagogických strategií a postupů měly šanci a byly vhodné pro rozvoj klíčových kompetencí. Otázka gramotností se nám také dostává velmi často na stůl a z jedné strany jsme kritizováni za to, že zavádíme nový pojem a že s gramotnostmi neumí učitelé tak dobře pracovat. A z druhé strany je pravda, že pojem gramotnost je obsažen nejenom ve slovníku všech aktérů, kteří se ve vzdělávání pohybují, ale i v samotném kurikulu. Nicméně doposud nebyl jasně definován a nebyl ukotven. Proto v hlavních směrech přicházíme s návrhem tohoto ukotvení, a to je rozdělení gramotností na dvě části. Tou první jsou základní gramotnosti, které by se měly promítat do všech vzdělávacích oblastí, do všech vzdělávacích oborů, to je ta čtenářská a matematická, tedy považujeme za gramotnosti nadoborové a zároveň za gramotnosti velmi důležité pro to, aby právě ty jednotlivé vzdělávací obory a vzdělávací oblasti mohly být naplňovány, rozvíjeny. A pak definujeme takzvané oblastní nebo oborové gramotnosti, protože v rámci připomínkování jsme získali mnoho informací o tom, že některé vzdělávací oblasti nebo některé vzdělávací obory si na svých oborových gramotnostech velmi intenzivně pracují a mají velmi dobře toto téma zpracované, tak jsme definovali oblastní oborové gramotnosti jako možnost pro odborníky na jednotlivé vzdělávací oblasti tyto gramotnosti definovat a zpracovat. O modernizaci vzdělávacího obsahu jsem hovořil a je potřeba se podívat, jestli ten aktuální stav odpovídá požadavkům současného světa. Zdali více neučíme o tom, co bylo, byť to považuji za velmi důležité, mít i kulturní, i všeobecný přehled o tom, co se odehrálo. Nicméně je potřeba to vždy dát do nějaké souvislosti a využití pro současnou a budoucí dobu. Hodně se hovoří o redukci vzdělávacího obsahu, což by mělo přinést dostatečný prostor pro to, aby výuka mohla být zaměřena na rozvoj klíčových kompetencí a gramotností a používání moderních forem a metod výuky, které právě toto umožní. Téma rozdělení vzdělávacího obsahu na jádrový a rozvíjící, které je obsažené už ve strategii vzdělávací politiky 2030, je téma, o kterém se ve veřejném i odborném prostoru hodně hovoří.
A to jak na straně zástupců, tak i odpůrců tohoto nastavení. Asi není spor o tom, že by mělo být definováno jádro základního vzdělávání a jedno si budeme říkat jádro nebo základ, který by měl být základem pro další vzdělávací cestu a také základem pro to, aby člověk, který toto jádro obsáhne, mohl žít kvalitní život. A otázka toho, jestli je proto nutné pro tuto definici definovat i rozvíjící vzdělávací obsah, je otázka, která je intenzivně řešena a i v rámci komunikace se zástupci MPI a dalších institucí zastupujících různé asociace ve vzdělávání. Chceme dospět k nějakému srozumitelnému zadání, tak aby na konci v hlavních směrech toto zadání bylo explicitně vyjádřeno a srozumitelně popsáno. Uzlové body a jejich význam. Když jsme diskutovali uzlové body při veřejných setkáních a i v rámci připomínkového řízení, tak vnímáme obrovské množství obav, k čemu uzlové body budou sloužit a jaký vlastně mají význam a přínos pro jednotlivé aktéry, a tím myslím žáky, učitele, systém, stát. V hlavních směrech definujeme dvě oblasti nebo dvě zadání, která by měla obsáhnout vlastně uzlové body jako takové. Tím prvním zadáním jsou uzlové body sloužící k evaluaci školního vzdělávacího programu. Rádi bychom, aby se každá škola při práci se svým školním vzdělávacím programem ve 3., 5., 7. a 9. ročníku podívala, zdali cíle, které jsou obsažené ve školním vzdělávacím programu, jsou naplňovány, případně ne, a z jakého důvodu, zdali třeba úpravou nějakých pedagogických strategií popsaných ve školním vzdělávacím programu, nebo proměnou seskupení očekávaných výstupů by nemohlo dojít vyššímu nebo k lepšímu naplňování těchto cílů. Je to tedy forma evaluace školy směrem k vyhodnocování školního vzdělávacího programu. Rádi bychom školám připravili ve spolupráci s NPI nástroje, které jim v této evaluaci pomohou. No a pak je potřeba ověřovat naplňování cílů rámcového vzdělávacího programu, a to ze strany státu. My máme rámcový vzdělávací program v České republice více jak 15 let. Ano, Česká školní inspekce a další instituce monitorují nebo šetří naplňování dílčích cílů obsažených v RVP, ale stát nemá kompletní informace o tom, zdali stanovené cíle v RVP jsou či nejsou naplňovány. A protože základním cílem rámcového vzdělávacího programu bude budování a rozvoj klíčových kompetencí a základních gramotností, tak bychom chtěli v 5. a v 9. ročníku se podívat na to, zdali tyto cíle jsou naplňovány. Proto, aby mohly být shromážděna data pro následující případnou úpravu RVP při jeho následné revizi. A také proto, abychom mohli jednotlivým školám dát adresnou pomoc a podporu v případě, že se naplňování cílů rámcového vzdělávacího programu těmto školám dařit nebude. Nemá to být a nebude to nástroj, který by měl nějaký negativní dopad na jednotlivé školy, nebude sloužit k perzekuci těchto škol, neplánuje se a nebudou zveřejňovány výsledky jednotlivých škol za účelem porovnávání žáků ani těchto škol,
Rádi bychom pouze mapovali systém a poskytovali adresnou pomoc státu. Průřezová témata, hovořil jsem o tom na začátku, by měla být aktualizována a také by měla být méně obsahová, tedy více nadoborová a zaměřena spíše na zkušenostní výstupy, tedy měla by říkat, definovat, co žák zažije, co si vyzkouší. A rozdělili jsme je do třech částí, do třech oblastí, jako průřezová témata nebo témata, která jsou stažena žákovi, druhou oblastí jsou témata stažena ke společnosti a třetí skupinou průřezových témat budou otázky týkající se světa jako takového. Rámcový učební plán, ten byl také velmi diskutován a varianty, které jsme promýšleli a které jsme vyhodnocovali, se pohybovaly od víceméně striktního nastavení počtu hodin pro jednotlivé vzdělávací oblasti až po zcela volné, tedy nevymezené časové dotace jednotlivých vzdělávacích oblastí a oborů. Výsledkem toho jednání je křehký konsenzus o tom, že budou definovány počty hodin pro vzdělávací oblasti tak, jak je tomu nyní. Dojde k navýšení počtu disponibilních hodin a to mimo jiné tím, že až bude vydiskutovaný obsah jádra, tak tyto hodiny pro vzdělávací oblasti by měly odpovídat časové dotaci, která je pro za ideálních podmínek pro definované jádro potřeba. Tím dojde k navýšení počtu disponibilních hodin, se kterými bude moct pracovat nadále škola. Téma další cizí jazyk bylo také hodně diskutováno i v mediálním prostoru a určitě víte, že v hlavních směrech, tedy v tom návrhovém znění, zachováváme ten původní návrh expertního panelu, tedy, že každá škola bude další cizí jazyk nabízet, včetně nějaké alternativy k tomuto dalšímu cizímu jazyku a na straně žáka nemusí dojít k jeho volbě, tedy žák si může zvolit jiný vzdělávací obsah. Propojení formálního a neformálního vzdělávání je oblast, které se věnujeme i mimo revizi rámcového vzdělávacího programu, protože považujeme toto téma za velmi důležité a dlouhodobě neřešené. Existují dva nespojené světy, které je potřeba vzájemně propojit. A to jak směrem do školy, tak i směrem do toho neformálního vzdělávání. Je potřeba ošetřit spolupráci subjektů formálního a neformálního vzdělávání tak, aby pokud se učitel rozhodne využít výstupy neformálního vzdělávání a spolupracovat s nějakým subjektem, tedy třeba učit mimo objekt školy, tak aby to pro něj nebylo zátěží, která způsobí to, že hodiny, které odučí mimo, si musí nějakým způsobem napracovat. Na tomto pracuje separátně pracovní skupina ministerstva školství, do které jsou zapojeni aktéři jak z formálního, tak neformálního vzdělávání. A aktuálně hledáme překážky a spíše tedy jejich odstranění v legislativním nastavení, které tomuto propojení brání. Zároveň by měly vznikat i nějaké metodické materiály, tak abychom tomu propojení, funkčním propojení, nikoli z povinnosti, ale funkčním propojení pomohli. Předpokládám, že i rámcový vzdělávací program toto téma bude obsahovat a bude s ním efektivně pracovat. Co se týká podpory, to je asi kapitola, o které bude hovořit pan Uber, s tím, že já zmíním, že v rámci projektu, velkého projektu, který je na ministerstvu připravován ve spolupráci s NPI,
fakultami připravujícími učitele by mělo dojít k adresné a i neadresné podpoře nejenom v práci se školním vzdělávacím programem, ale i s jeho vyhodnocováním, jeho případnou změnou a hlavně s jeho zaváděním do samotné výuky. O tom asi více pohovoří Kamil, tak já mu toto téma nechám. Modelové školní vzdělávací programy je téma, které opět bylo přijímáno trochu rozporuplně. Část diskutujících měla pocit, že pokud dáme školám k dispozici modelový školní vzdělávací program, že se v zásadě nic nezmění na práci této školy, pokud ho přijme tak hotový, jak bude připraven jako model inspirace. Zároveň vnímáme i druhou stranu, která naopak vítá, že bude možné využít nějaké inspirativní části z tohoto modelového školního vzdělávacího programu a použít je při tvorbě vlastního vzdělávacího programu. Tady je pro nás asi důležitější ten proces než ten samotný dokument, proto bychom rádi školám tuto možnost nabídli. Modelový školní vzdělávací program, prosím, by neměl být vnímán jako tak toto dělejte, ale toto je pro vás inspirace, které můžete anebo nemusíte využít. Jaké budou následné práce? Jak jsem říkal, hlavní směry aktuálně jsou ve vypořádávání připomínek z vnitřního připomínkového řízení. Pracovní skupiny při NPI, které byly vybrány v transparentním výběrovém a otevřeném výběrovém řízení už během prázdnin, alespoň ty koncepční, koordinační a pracovní skupina pro klíčové kompetence měly své první schůzky. Pracovní skupiny oborové nebo oblastní zahajují svoji práci dnešním a zítřejším setkáním, tedy nyní začne intenzivní práce, bohužel zatím se zadáním ve formě návrhu hlavních směrů. Za sebe mohu slíbit, že ten proces velmi intenzivně posouváme dopředu a děláme všechno pro to, aby ten dokument, který už bude schválený dokumentem a schváleným zadáním, byl na stole co nejdříve. Nicméně ten proces má svoje zákonitosti a nelze ho jen tak jednoduše přeskočit. O otevřenosti a transparentnosti jsem hovořil. Otázka souběžné tvorby modelového školního vzdělávacího programu je jeden z neurologických bodů, o kterém s Kamilem Ubrem vedeme kontinuální diskuzi. Je to procesní záležitost. Myslím si, že by už při samotné tvorbě mělo docházet k přemýšlení o tom, jak se školním vzdělávacím programem bude pracovat, jaké možnosti ten tvořený rámcový vzdělávací program školám dává, jaká nastavení a srozumitelná nastavení školám pro jejich tvorbu ŠVP dává. Proto nám dává smysl o modelovém školním vzdělávacím programu přemýšlet souběžně se samotnou tvorbou. Zdali ten proces bude vypadat tak, že to bude pouze přemýšlení a ten modelový školní vzdělávací program bude i hned následovat po nějaké části vytvoření nebo po vytvoření nějaké části rámcového vzdělávacího programu. To je asi procesní záležitost, kterou si můžeme vydiskutovat. Nicméně důležité je, že modelový školní vzdělávací program minimálně jeho modelové části by měly být zveřejněny a připraveny s vydáním schváleného rámcového vzdělávacího programu. Tak, aby školy, které se rozhodnou začít učit podle rámcového vzdělávacího, revidovaného rámcového vzdělávacího programu s předstihem, aby měly k dispozici právě tuto inspiraci a tuto ukázku. Pracovní skupiny při NPI schéma nebudu komentovat, to nechám na kolezích. A
To je harmonogram, který je komunikován od začátku. Vím, že se objevují již informace o tom, že by měl být přepracován a posunut. Já všechny ty informace vnímám, nicméně pojďme pracovat na tvorbě rámcového vzdělávacího programu a pokud se ukáže, že z nějakých věcných a argumentačně podložených důvodů jsou tyto termíny nereálné, tak pojďme vést diskuzi o tom, zdali je možné je změnit. Nikoliv s předstihem. Neřešme, prosím, nyní termín, který teprve v rámci té tvorby může být hodnocen. Tak to je z mé strany všechno a jsem připraven na vaše případné dotazy. Doufám, že jsem vás nezahltil a že jsem ten čas, který jsem na to měl vymezit, protože děkuji. Tak my moc děkujeme. Jsme ve skluzu jenom maličko, ale věnujeme teď ještě prostor otázkám, které máme k hlavním směrům. Budeme se teď primárně věnovat otázkám, které přišly v registračním formuláři. Nicméně zaznamenala jsem, že už máme i nějaké otázky přímo v Zoomu, tak nejdřív teď dostanou přednost ty otázky z formuláře a věřím, že zbyde čas i na ty otázky z chatu. Možná, že některé z těch otázek jste, pane Jitrský, už stihlo vlastně odpovědět během toho svého povídání, tak to zkusíme vlastně společně nějakým způsobem projet. První sada otázek se týká obecně toho dokumentu. Jestli je ten dokument dostatečně jednoznačný, přehledný, jestli není vlastně příliš obecný a jestli bude nějakým způsobem upřesněn. A pak je tam samozřejmě ještě ta první otázka s tím, jestli má smysl revize, která striktně zachovává členění a vzdělávací obory a jestli je nutné striktně oddělovat kompetence a gramotnosti a tak dále. Tak, zkusíme nějakou reakci na to. Pane Jitrský. Hledal jsem mikrofon, kdyby si zapnul. No, začnu tou první. Má smysl revize, která striktně zachovává členění na vzdělávací obory a oblasti, ještě by tam mělo být doplněno. To je téma, kterému jsme se v expertním panelu věnovali a myslím, že velmi intenzivně a hodně jsme o něm diskutovali. A vzhledem k tomu, že bylo diskutováno i na veřejných setkáních a ukázalo se, že je samozřejmě prostor pro to, abychom nově definovali vzdělávací oblasti a přidávali nové obory, případně se zbavili oborů, které již v kurikulu být nemají. Nicméně to je diskuze, na které nepanovala absolutně žádná shoda. Tedy někteří by chtěli přidávat tyto obory, jiní jiné obory, někteří by slučovali do jedné vzdělávací oblasti tuto skupinu oborů. A ukázalo se, že mnohem přínosnější bude, pokud i vzhledem k transparentnosti anebo k čitelnosti, srozumitelnosti praxe, ten systém, který existuje, zachováme, ale prosím s tím, že v případě, že ty odborné pracovní skupiny dojdou k nějakému návrhu, tak o tom návrhu tu diskuzi můžeme otevřít znovu. Že by bylo krátkozraké, pokud bychom tu strukturu rozbili hned na začátku, protože kdybychom ji chtěli poskládat tak, aby na ní panoval konsenzus, tak hlavní směry budeme psát minimálně 4 roky. Možná je to alibistické, nebo jednoduché, nebo jsme přesunuli tu tíhu a tu váhu toho rozhodování na oborové nebo koncepční pracovní skupiny. A já tu odpovědnost přijímám. Nicméně v tuto chvíli nám přišlo smysluplné, abychom zachovali to členění tak, jak je. Tak, jak je doposud, s tím, že ten obsah a ty očekávané výstupy mohou být distribuovány do stávajících vzdělávacích oblastí, případně oborů. A pokud koncepční skupina
a pracovní skupiny těch jednotlivých oblastí přijdou s nějakým konstruktivním, vydiskutovaným návrhem, předloží ho k veřejné diskuzi, k expertnímu panelu a k rozhodnutí ministerstva školství. Tak toto je popsáno přeci v hlavních směrech, že tato možnost tady existuje. A z toho, co se týče upřesnění hlavních směrů, a je to i otázka na Kamila. No, já jako tomu požadavku rozumím a samozřejmě zase vnímám, že v některých ohledech a některých oblastech jsou hlavní směry obecnější, než by ve skutečnosti mohly být. Zcela na rovinu říkám, že je to i z toho důvodu, že v některých otázkách jsme prostě uvnitř expertního panelu k jasnému rozhodnutí a jednoznačnému konsenzu nedospěli. Zároveň, když jsou kritizovány hlavní směry, tak jsou kritizovány za jeho velkou obsažnost, že jsou prostě dlouhé a mají mnoho stránek. A obávám se, že pokud bychom chtěli z hlavních směrů udělat naprosto pregnantní a striktní zadání, tak ten rozsah bude ještě větší. Pokud je tam nějaká část, která je obecná, tak znovu platí to, co jsem říkal na začátku. Jsme v komunikaci a ve spojení s tvůrci rámcového vzdělávacího programu a pokud některé věci nejsou zcela jasné a vyjasněny, expertní panel se nerozplynul, nezanikl, nezmizel, ministerstvo školství tady stále stojí, je tady velká platforma a mnoho lidí, kteří se do té veřejné diskuse zapojili, tak pojďme se bavit o tom, pokud je něco nejasného, co je potřeba zpřesnit a ta diskuze by měla probíhat podle mě kontinuálně v průběhu celé tvorby rámcového vzdělávacího programu. Přece nikdo nemohl si myslet a očekávat, že ten výsledek bude napsán 18 lidmi a bude nevydiskutován a napsán zcela přesně. Možná ano, ale možná to prostě nebylo. Děkujeme, Kamil. Já bych na to také ještě zareagoval. My samozřejmě sledujeme hlavní směry, řekněme, téměř od začátku, jak se vyvíjí. A my jsme naopak čekali, že třeba budou tam víc ty základní záměry, že tam budeme vidět víc, ale nikdo z nás zatím nikdy nepsal hlavní směry pro revizi RVP základního vzdělávání. Takže ty hlavní směry nějak vypadají, něco přinášejí a my se vlastně připravujeme na to, že některé věci bude potřebné upřesnit. I jsme si to vyzkoušeli už teďka v koncepční skupině, že jsme narazili na něco, co není úplně jednoznačné, takže máme mechanismus na to, jak se zeptat expertního panelu. A pokud nám expertní panel nedá informaci, tak bude na nás, abychom to upřesnění i vůči vám, skupinám dalším, učinili. Tak to je i dohoda s ministerstvem školství. Takže společně budeme hledat v těch místech, kde ty věci je potřebné dál upřesnit. A Honza Jiterský tady i předestřel situaci, kdy dospějeme k jinému řešení, než je nyní navrženo v hlavních směrech. Pak je tady jeden specifický dotaz na formu vypořádání připomínek od Ministerstva kultury. Tak jestli... Jestli se jedná o veřejné připomínkování, tak veřejné připomínkování nebo s těmi připomínkami bylo pracováno anonymně, to znamená, my jsme nevypořádávali připomínky jako připomínku konkrétní osoby nebo instituce. Tady máme ještě velký dluh, protože jsme doposud nezveřejnili materiály z tohoto vypořádání nebo z tohoto připomínkování. Je to z toho důvodu, že připomínky byly, pokud byly
uznány jako relevantní, tak byly zapracovány do toho posledního návrhu hlavních směrů a přišlo nám, nebo přijde nám přínosnější se intenzivně věnovat tomu, aby ten dokument pokud možno co nejdříve dospěl ke svému schválení. A rozumím tomu, že to je nepříjemné a omlouvám se za to, ta administrativní část toho zveřejnit to, jakým způsobem ty připomínky byly vypořádány, a ta se ještě nestala. A jde to na mou hlavu, omlouvám se. Děkujeme. Tak, pak máme další téma je kompetenční model. Vy už jste o tom trochu mluvil, tak já bych z toho možná vytáhla hlavně tu první otázku. To znamená vlastně pojetí toho kompetenčního modelu. Jakým způsobem k tomu vlastně tady přistupujeme? Někdo vlastně psal, že to zná ze zahraničí, ale že se tím obvykle rozumí něco trochu jiného, než jak je to interpretováno u nás. Tak předně bych řekl a už jsem... Takže co je z vašeho pohledu vlastně ten kompetenční model? Tedy bych to přeformulovala, tu otázku. Tak znovu zopakuji to, co jsem říkal na začátku. Máme pracovní skupinu, která se věnuje klíčovým kompetencím a ta by měla po obsahové stránce vyjasnit obsah jednotlivých souborů klíčových kompetencí. Kompetenční model jako model vzdělávání je potřeba říci, že se nejedná o odklon od znalostí absolutní, že i znalosti považujeme za nezbytné a důležité proto, abychom mohli tvořit a rozvíjet a budovat dovednosti tyto znalosti používat. Pokud vyjdeme z definice klíčových kompetencí a budeme je považovat za soubor znalostí, dovedností, postojů a hodnot, tak kompetenčním modelem vzdělávání je právě rozvoj nejenom těch dovedností, znalostí používat, ale i hodnot, které nám umožní ty dovednosti používat, nechci říct správným způsobem, ale odpovídajícím způsobem, který bude ku prospěchu mě, společnosti, ve které žijí, i světa, ve kterém žijí. Tedy v souvislosti s průřezovými tématy rozvíjím znalosti, dovednosti je používat a hodnoty. Jestli tak to stačí, asi přesně a odbornější vyjádření by mohl podat někdo, kdo se přímo kompetencemi zabývá. Z mého pohledu to bude pracovní skupina klíčové kompetence. Mm-hmm. Děkuji. Určitě přesně pracovní skupina klíčové kompetence a gramotnosti bude doupřesňovat tu návaznost i klíčových kompetencí na vzdělávací obsah v jednotlivých oborech a vzdělávacích oblastech, kromě toho, že tedy bude definovat ty jednotlivé klíčové kompetence. Tak jak bylo můžu tím. Ještě k tomu, mm-hmm. Katko. My máme v koncepční skupině takový signál, že když komunikujeme spolu o nějakých tématech a narazíme na nějaké sousloví nebo na nějaké slovo, kterému nerozumíme úplně všichni podobně nebo stejně, tak máme takovéto označení a v té chvíli všichni víme, že jsme narazili na takové slovo, píšeme si ho, a počítáme s tím, že takováto slova dáme do nějakého slovníčku, tak, abychom je dokázali vysvětlit ne ani tak odborně, ale spíš tak, abychom tomu rozuměli nejen my, co budeme vytvářet, ale aby tomu později rozuměli i učitelé v reálné praxi. Mm-hmm. Takže za mě kompetenční model je jedno z těch věcí, kterými se i v koncepční skupině budeme zabývat. Mm-hmm. Tak, pak je tady jedna otázka ke kulturní kompetenci. Přímo na tu otázku bych reagovala tak, že ji opět bude řešit stejně jako v ostatní klíčové kompetence ta pracovní skupina pro klíčové kompetence. Ale dám panu Jitrskému slovo, jestli se nechcete nějak vyjádřit tomu, že vlastně kulturní kompetence přibyla během toho připomínkování jako další kompetence. Ne, je to, jak to říkáte, bude to vlastně obsah práce pracovní skupiny. Já bych jenom upozornil, že se nejedná o kulturní kompetenci, ale o kulturní kompetence. Je to soubor
kompetencí, které by neměly být úzce oborově zaměřeny nebo oblastně zaměřeny na vzdělávací oblast umění a kultura, protože o klíčových kompetencích hovoříme jako o nadoborových cílech, tedy měla by to být skutečně, měl by to být soubor klíčových kompetencí, které by měly být promítnuty do všech vzdělávacích oblastí a snad i oboru. Mm-hmm. Tak já, protože nás trošku začíná tlačit čas, tak půjdu trošičku rychleji. Tak jádro versus rozvíjející obsah je další téma, o kterém vy jste mluvil v tom svém příspěvku. A to, jakým způsobem bude se to rozlišovat v praxi, tak to je jedna z věcí, kterou budeme muset v rámci koncepční práce teď dořešit během toho podzimního období. To znamená, jestli budou nějaká kritéria tomu stanovit ten jádrový obsah a tak dále. Takže bych tady to téma teď přeskočila. Pokud Kamil taky nenapadá něco, co bychom k tomu mohli ještě doplnit, tak bych od toho šla dále. Velmi stručně řekl, že to vnímám, že existují obavy a jsou rizika, ale každé té varianty, kterou v hlavních směrech uvádíme, každá varianta, i ta takzvaná nulová, to znamená, že nebude vůbec rozděleno nebo vymezeno, je vlastně varianta, která zaprvé nic nemění, nic nepřináší a my nějakou změnu v tom přístupu a v tom obsahu bychom určitě chtěli. Je potřeba se podívat na to, co je cílem vlastně redefinice těchto dvou částí a tím cílem je umožnit každému žákovi individuálně rozvoj jeho vzdělávacího potenciálu. Pokud každý žák má možnost rozvíjet svůj vzdělávací potenciál a přijmeme tu myšlenku, že ne každý žák bude umět totéž a všechno, tak je potřeba individualizovat výuku. A rozdělení na jádro a rozvíjící je jedna z cest, která má svoje rizika, na která upozorňujeme i v hlavních směrech, na která je potřeba se zaměřit a řídit tato rizika, ale je to jedna z cest, která dává smysl a je zapsaná i ve strategii 2030, která byla obecně přijata, schválena vládou i napříč politickým spektrem. Já vím, že politické spektrum nemusí být zásadní pro zadávání koncepce vzdělávání. Nicméně je to velmi důležité už z toho důvodu, že pokud je něco takto konsenzuálně přijato, má to velkou šanci, že se za 4 nebo za 8 nebo za, nevím za kolik let tato koncepce nebude měnit. Pro mě je to jako silný mandát pro to, abychom tuto myšlenku nezavrhovali, ale pracovali na tom, abychom odstranili ta rizika, která hrozí. Tak. Pojďme dál. To je tady takový velký dlouhý dotaz ke gramotnostem. Jako roli hraje ve vizích a plánech rozvoj jednotlivých dílčích gramotností, zejména pak přístupu multigramotnostního. Ale vy jste o těch gramotnostech také trochu mluvil, že některé obory mají vlastně ty gramotnosti zpracované a že je dobré s tím v rámci revize pracovat. Tak jestli to chcete ještě nějakým způsobem doplnit? Pokud ne, tak by šla dál. Jenom mě trošku vždycky dráždí ta brána výslova. Já vím, že to je strašně důležité téma a je velmi aktuální a je hrozně důležité se o něm bavit, ale to je mnoho témat, která jsou velmi zásadní a velmi důležitá. A nepovažuji za správné, abychom v rámci boje o to, co bude uvnitř kurikula napsáno, a tím myslím skutečně ta slova nebo ten text, zapomněli na to, že tam sedí jedno konkrétní dítě, které má nějaké potřeby a nějaký vzdělávací potenciál a naším úkolem není narvat do něj všechno to, co si napíšeme do RVP, ale je potřeba dát mu prostor a podporu pro to, aby ten svůj vzdělávací potenciál rozvíjel. Pokud si škola v rámci těch témat, která budou obsažené v jednotlivých očekávaných výstupech, poskládá předmět, kterému bude říkat braná výchova, nechť se tak stane. Ale prosím,
pojďme se bavit o tom obsahu, nikoliv o těch formách, tedy o těch škatulkách, které by měly určovat, jakým způsobem přesně ta škola ten obsah bude realizovat. Mm-hmm. Díky, jak k tomu doplním, že tato obsahová potom témata budou řešena v rámci práce pracovních skupin a my se za chvilku posuneme k tomu procesu a to, trošičku vám tady to upřesníme, ale všechna ta důležitá témata, o kterých se tady píše, tak by měla být v rámci nějaké první fáze práce vás v těch pracovních skupinách, bychom je měli mít na stole a měli bychom se o nich nějakým způsobem bavit. Tak, já bych doplnil, že těch témat může být mnohem víc, ano. Těch témat je mnohem víc, protože samozřejmě každý je nějak zaměřený a pro každého je důležité třeba něco trošičku jiného. Pak je tady otázka na návaznost prací, tady revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání a ostatních revizí, tedy středního vzdělávání, po případě, abych tam doplnila i předškolní vzdělávání, tak jestli bychom se k tomuhle mohli nějak vyjádřit. Velmi stručně, rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání byl označen nebo je považován za základ následujících revizí, to znamená na revizi RVPZV budou navazovat následující revize. Vím, že už je ustanovena a pracuje pracovní skupina pro revizi pro předškolní vzdělávání a s kolegy z odboru středního vzdělávání už jsme měli úvodní schůzku také pro revizi rámcového vzdělávacího programu pro střední odborné vzdělávání. Samozřejmě RVP pro gymnázia. Všechno určitě bude následně v následujících sledech po schválení hlavních směrech spuštěno na plné obrátky. Mm-hmm. Já upřesním, že asi do předškolního vzdělávání ještě běží výběrové řízení, předpokládám. Ano. Do pracovních skupin. Takže pokud byste tady byl někdo, kdo jste ještě zaměřen tímhle směrem a chtěl byste se věnovat i předškolnímu, tak je tady ta možnost. A postupně se budou tedy spouštět i ty ostatní revize. Tak, potom, jak budou učitelé připravováni a podporováni pro změnu? A to je možná nějaký ten oslý můstek, já ještě překliknu dál, kde máme ještě téma vlastně implementace. To bylo to, co pan Jitrský říkal, že nechá Kamile tobě, tak jestli zkusíš trochu představit nám víc něco k té implementaci. Tak především ta implementace má několik fází a jedna z těch fází za nás je i ta, jakým způsobem chceme komunikovat vlastní přípravu rámcového vzdělávacího programu. Z toho důvodu jsme zvolili participativní postup a o tom já ještě budu mluvit za chvíli. Tak jedna věc je připravovat ten vlastní dokument tak, aby ti, kterých se bezprostředně týká, to znamená učitelů ve školách, případně dalších skupin, tak jak jsem o nich mluvil, aby mohli vidět i dílčí výstupy, mohli o nich uvažovat, mohli se k ním vyjadřovat a aby tímto způsobem nebyl ten dokument jakýmsi překvapením, který vytáhneme ze šuplíku, z ničeho nic, ale aby bylo možné vidět, jakým způsobem ty úvahy se vyvíjejí a jak je možné je také ovlivňovat. Druhá rovina je, že jsme si velmi dobře vědomi, že nejde jen o to vysvětlovat ve školách, proč a jak budeme lépe připravovat děti na budoucnost, ale nesmírně důležité je stejně pracovat s okolím těch škol, to znamená s rodiči, se zřizovateli a s veřejností. Protože pokud by se nám nepodařilo vysvětlit celý ten záměr ve společnosti, tak vám ve školách se bude také hůř pracovat. Takže to je taková druhá rovina, to znamená nějaká informační kampaň, která bude zaměřená právě na různé skupiny, které ovlivňují to, co se děje ve školách. No a třetí věc je vlastní praktická podpora toho, co se vlastně děje přímo ve školách, to znamená, jak
pomoci školním týmům, aby účelněji, řekněme s menším úsilím, vytvořili upravené školní vzdělávací programy. To je jedno téma. Druhé téma, o kterém uvažujeme, je, jak nabídnout učitelům rozvoj vlastních kompetencí, učitelských, pedagogických, sociálních, jak třeba lépe porozumět dítěti, které máme třídě, jak lépe rozumět sám sobě jako lídrovi pedagogického procesu, tak to jsou další, to je takový další velký okruh témat, které řešíme. No a o třetím mluvil už pan Jiterský, je také potřebné, aby k těm novým věcem, protože určitě se objeví některé nové věci, je to modernizace, tak aby k tomu učitelé měli reálné materiály, tak aby se mohli někam podívat, něco použít a tak vlastně snadněji začít s dětmi pracovat jinak. Ta tři témata již připravujeme v rámci velkého projektu financovaného z evropských prostředků. Pracovně mu říkáme IPS Curriculum, je to asi i příznačný název pro to téma, které řešíme. A samotný ten projekt bude spuštěn od 1. ledna 2023. Teda předpokládám, že se nám podaří všechny kroky udělat tak, aby byl spuštěn od 1. ledna 2023 a reálné výsledky bychom měli mít někdy na podzim, tedy v době, kdy budou vrcholit práce na rámcovém vzdělávacím programu. Ten projekt má trvat až do roku 2028, takže je tady určitá delší doba, kdy budeme mít prostředky na to podporovat školní týmy a podporovat jednotlivé učitele v tom, aby se snadněji dokázali, aby si snadněji dokázali osvojit to, co upravené RVP bude přinášet. Takže tolik k těm reálným věcem. Jinak já bych tady rád ještě dodal jednu věc, že si dobře uvědomujeme, že 1. září 2025 se nestane nějaký zázrak a nestane se to, že ve všech třídách najednou všichni učitelé budou dělat všechno úplně jinak, všechno ideálně. To se prostě stát nemůže. A proto uvažujeme o tom, jak vytvořit určitý časový prostor, kdy se postupně lidé ve školách budou připravovat, zdokonalovat, zlepšovat, posunovat, a já nevím, jaké sloveso ještě bych tady našel, na cestě, kterou naznačíme v rámcovém vzdělávacím programu. Tak a tím bych tady tu sadu otázek ukončila, jenom dokumentuji ten zbytek. Konkrétní obsah, a o druhém cizím jazyku pan Jiterský mluvil, a co se týče konkrétního obsahu, tak ten bude řešen právě v rámci těch vašich pracovních skupin pro jednotlivé vzdělávací oblasti, jednotlivé obory. Takže tu představu vlastně budeme chtít vědět určitě od vás, od těch odborníků, kteří jste v těch jednotlivých skupinách. A co se týče společného vzdělávání, tak na tady tu oblast máme také speciální pracovní skupinu. Je mezi koordinačními skupinami a vlastně diskutuje se tam to, že by měly být zachovány minimální výstupy pro děti, je i napsáno v hlavních směrech. A jediné, co je tam ještě otevřené, nebo já vnímám jako otevřené, jestli to bude přímo v RVP, anebo to bude na úrovni metodické podpory. Je to jedna z otázek, kterou vím, že se řeší, i když teď se na mě pan Jiterský kouká, že ne, že oni to mají tak, že to má být RVP přímo, je to tak? Pardon, v hlavních směrech je napsáno, že ten současný stav bude zachován, to znamená v RVP, že to bude přímo. Minimální očekávané výstupy. Tak.
Takže ale určitě od této tady ta skupina to má vlastně celé to téma pak na starosti. A my se musíme rychle posunout do naší části. Poděkujeme teďka panu Jitrskému. A jo, ještě tady jenom z těch, abych nezapomněla na otázky, které nám padají ještě na Zoomu, tak je tady ještě přece jenom na vás jedna otázka. Proč bude ověřování výstupů provádět externí subjekt? Proč se vůbec takové rozhodnutí činí předem už v úvodních rámcových dokumentech? Byla ještě reakce na to, na ty uzlové body nebo na to ověřování? Externím subjektem je měno, že to ověřování nebude provádět ministerstvo školství. Ano. Mhm. Tak jestli je tím jako přímo míněna Česká školní inspekce, tak Česká školní inspekce je externí subjekt. Je to samozřejmě přímo řízená organizace. Nicméně tak popsáno externím subjektem bylo, že to nebude ministerstvo školství. Mm-hmm. A ještě, tak děkuju. A ještě přece jenom jednu otázku. Neměla by být problematika jádro versus rozvíjící dořešená ještě předtím, než začnou pracovat oborové skupiny? Bezesporu. Určitě ano. A jak jsem říkal na začátku, do hlavních směrů, které budou schváleny, bude propsána vybraná varianta, nebo popsána vybraná varianta s jasným zadáním a vymezením toho, co případné rozdělení nebo to rozdělení bude znamenat. Určitě ano. Tak a ještě k tomu je teda doplňující otázka, kdy budeme vědět, co je jádrové a jestli se to vůbec bude rozlišovat. Tak časově jsme schopní? No časově. Ta situace nyní je taková, že my vnitřní připomínkové řízení v rámci MŠMT máme vypořádáno, máme pouze dva rozpory. S NPI jsme na cestě, tam máme asi tři otázky, které potřeba dořešit a doladit. A Česká školní inspekce, ta nyní zpracovává zhruba pět témat nebo oblastí, ke kterými se vyjádříme. A následně požádáme vedení ministerstva školství o rozhodnutí, která z těch variant zpracovaná ČŠI nebo odborem 21 bude přijata. Takže jsme na cestě, časový harmonogram velmi těžko odhadovat, ale určitě ve spojení s NPI, to znamená i pracovními skupinami jsme, takže máme kontinuálně předávané informace o tom, jak se ta situace vyvíjí. Mm-hmm. Tak a já bych jenom asi i naši účastníky chtěla uklidnit v tom, že ano, je potřeba mít toto rozhodnutí ohledně jádrového a rozvíjejícího vzdělávacího obsahu co nejdříve, ale nebrání nám to úplně v startu vaší práce, protože máme pro vás zadání, o kterém určitě budeme teďka v té části mluvit. Máme tady nějaké obecné otázky. Jestli je vlastně opravdu v této době vhodné něco zcela měnit, protože ke změnám jsou nutné finance a tedy ve škole nejsou a tudíž půjdou změny velmi pomalu. Tak. Velmi stručně, ke změnám nejsou potřeba jenom finance. Ke změnám je potřeba i chuť a energie lidí, kteří ty změny mají realizovat, přinést a realizovat. A já vím, že jsme všichni z posledních tří let značně unavení a možná demotivovaní cokoliv nového přijímat, realizovat, měnit. Já tomu rozumím, ale zároveň neexistuje vhodná doba. Nikdy nenastane situace, kdybychom si všichni řekli tak a teď jsme odpočatí, teď nestojí před námi žádná výzva, teď máme dostatek financí na všechno, pojďme, změníme způsob vzdělávání, změníme obsah vzdělávání na našich školách. Ta doba nikdy nenastane. Bohužel tím, že velká revize přichází po 15 letech, tak se jeví, že ta změna bude velká. A je to jenom z toho důvodu, že jsme těch 15 let na tuto změnu čekali a docházelo jenom k dílčím drobným úpravám, které ale neměnily ten samotný obsah nebo způsob vzdělávání. Já moc prosím o to, abychom nečekali na nějakou vhodnější dobu.
která prostě nenastane a nepřijde. Pojďme to zvládnout. Tak s tím nemohu jinak než souhlasit. A pojďme k otázce, kdo a v jakém procesu rozhodné otázky je dilemata, na které dokument odpovědi nedává. To znamená, něco zůstalo v hlavních směrech v nějakých variantách a podobně, tak kdo to vlastně rozhodne? Já předpokládám, že schválené hlavní směry, třeba konkrétně u toho jádra a rozvíjícího, už budou obsahovat jednu variantu, kterou rozhodne vedení MŠMT. A vzhledem k tomu, že rámcový vzdělávací program schvaluje ministerstvo školství a vydává ministr školství, tak předpokládám, že pokud i po vydání hlavních směrů při vaší práci bude něco nejasného, nebo bude potřeba to zadání upřesnit, že v rámci komunikace mezi pracovními skupinami, expertním panelem a ministerstvem školství dojde k zpřesnění toho zadání, vyjasnění, tak, aby ten výsledný produkt, kterým bude RVP, už nebyl, řekněme, pln jiného pochopení zadání, než bylo třeba myšleno a ne úplně dobře popsáno. Souhlasím s tím, že tam máme místa, která nejsou jasná, ale je potřeba o nich mluvit tak, aby vaše práce mohla být na konci shledána jako schválení hodná. Mm-hmm. Tak, pojďme k té další části, kompetenční model. Vy jste ten kompetenční model popisoval, tak já bych se zastavila možná u toho druhého bodíku. Chybí mi rozvíjení myšlenkových procesů žáků. Je kladen důraz na klíčové, teď nevidím, které jsou ale stále nahlíženy z úhlu znalostí. A gramotnosti, které jsou ale stále nahlíženy z úhlu znalostí a jsou vlastně nad stavbou. A ta otázka je vlastně, že bez zvládnutí těch myšlenkových procesů to nepůjde a kdy tady ta problematika bude tedy řešena. Jestli jste jako uvažovali o té rovině. Tak já asi nevím, jestli mohu souhlasit s tím, že klíčové kompetence a gramotnosti jsou nahlíženy z úhlu znalostí. O tom jsem hovořil, že teda znalosti jsou jako velmi důležité a nelze se tvářit, že bez nich se vzdělávání dá realizovat, že jsou základem porozumění jednotlivým oborům. Nicméně klíčové kompetence a gramotnosti jsou cílem vzdělávání, tedy součástí jejich budování a rozvoje samozřejmě musí být přemýšlení i nad základními mentálními dovednostmi. Tedy pokud dobře společně rozumíme tomu, co jsou to základní mentální dovednosti. Možná bychom asi mohli spíš diskutovat o tom, co to je základní mentální dovednost a říci si, jestli jsou nebo budou obsahem zadání a například při formulaci očekávaných výstupů. Mm-hmm. Díky. A pak je tady otázka ke kulturní kompetenci. Proč nebyla kulturní kompetence zařazena již do první publikované verze? Možná nám to osvětlí, proč tam byla zadaná v druhé verzi. No, byl to výsledek nějakého procesu veřejného připomínkování. A ta první verze, kterou jsme zveřejňovali tuším v únoru 2022, tak procházela veřejným připomínkovým řízením, do kterého nám přišlo více jak 3000 připomínek. No a velká část těchto připomínek směřovala k tomu, abychom i soubor kulturních kompetencí zařadili mezi ten základ, protože to doplňuje vlastně ten evropský rámec, se kterým je obecně pracováno. A samozřejmě, že to zařazení nebylo pouze na základě těchto připomínek, ale vedli jsme i uvnitř expertního panelu diskuzi o tom, zdali zařadit, nezařadit, jaké pojetí. I v tom zpřesnění u klíčových kompetencí máme napsáno, jakým způsobem by s tímto souborem mělo být pracováno. Tedy, že se nejedná pouze o kompetence směřující do jedné vzdělávací oblasti, ale že by to měly být kompetence nad oborové. Mm-hmm.
Tak, potom, co se týče hodnocení klíčových kompetencí a té poznámky, co je tam ke gramotnostem, k právní gramotnosti, tak to bych okomentovala tak, že tímto se určitě bude zabývat ta pracovní skupina klíčové kompetence a gramotnosti. Ta právě se zabývá nejenom tedy pokusem těch aktualizací těch jednotlivých klíčových kompetencí, ale i tím hodnocením. Je to jedna z rovin, kterou bude řešit tato skupina. Další otázky. Uzlové body. Je tady otázka, zda je uzlový bod v 7. ročníku nutný. A i otázka k uzlovému bodu ve 3. třídě, ale mám za to, že vlastně uzlový bod ve 3. třídě existuje již dnes. Takže to není zavedení. Ale tak jestli o tom 7. ročníku. Tak je to polovina druhého stupně. Kdybychom nezaváděli ten autoevaluační uzlový bod v 7. ročníku, tak vlastně druhý stupeň vyhodnocuje naplňování školního vzdělávacího programu pouze v 9. třídě a tam už by to bylo pouze jako reflexe pro úpravu ŠVP a nikoliv možnost dát tu reflexi jednotlivým žákům. Tak já nechci se vymlouvat na to, že to bylo zadání strategie 2030, byť to bylo zadání, ale i mě dává smysl, abychom se i v polovině druhého stupně podívali na to, zdali není možné ještě něco udělat pro to, aby do toho 9. ročníku došlo třeba ke zlepšení. Tak a ještě tady k uzlovým bodům otázka. Nebude povinné testování českého jazyka, asi je to myšleno ve 3., 5., 7. a 9. ročníku v rozporu s well-beingem žáků i se snahou umožnit vyučujícím výuku češtiny v jiném duchu, než je příprava na testy? No ano, pokud se bude jednat o testy, které budou mít významný dopad na vzdělávací cestu toho žáka a nebudou to pouze reflektivní testy sloužící k poskytnutí formativní zpětné vazby, tak ano, mohou být v rozporu s well-beingem žáků. Dokonce mohou být v rozporu i s well-beingem učitelů, pokud nebudou vidět smysl v tom dívat se, zdali jsou naplňovány výstupy cíle školního vzdělávacího programu a pokud jim to nebude dávat smysl. Je potřeba připravit toto šetření, měření, ověřování, monitoring, testování, protože testování je legitimní způsob zjišťování výsledků, tak takovým způsobem, aby to prostě v rozporu s well-beingem nebylo. Domnívám se i, že v dnešní době přece děláte tu reflexi, nebo děláme tu reflexi pravidelně, tak abychom mohli poskytovat žákům zpětnou vazbu o jejich posunu. Teď se jenom chceme i zaměřit na to, abychom i my získali zpětnou vazbu, zdali náš školní vzdělávací program je naplňován ve svých cílech. Může. Ano, může. Tak, potom se pojďme zastavit nad otázkou, jak bude revize navazovat na revizi ostatních stupňů vzdělávání. Ano, tak... Takhle byla položená otázka v tom formuláři, tak já jsem ji nechala tak, jak byla. Na revize, ono to je totiž, ta otázka je položená, jak bude revize navazovat na revizi RVP středních škol a Kamil jenom říká, že to je opačně, tak si to můžeme dovysvětlit. Přesně tak, rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání bude základem pro revize následující s tím, že se nebude čekat až na samotné konečné vytvoření RVPZV, ale už po vydání hlavních směrů a jejich schválení začnou a už začaly vlastně pracovat pracovní skupiny pro revizi rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. Ta skupina už pracuje a už pracuje vlastně s tím návrhovým zněním hlavních směrů a už se tvoří skupiny
nebo skupina pro revizi rámcového vzdělávacího programu pro střední odborné vzdělávání a samozřejmě i pro gymnázie. Takže ty revize budou navazovat, ale vychází z výsledků revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Právě proto, aby byla zajištěna ta návaznost. Mm-hmm. A ještě provázání revize RVP s high stakes přijímacími zkouškami? Ano, v hlavních směrech na toto upozorňujeme, že víme, že se přijímací zkoušky významným způsobem podílí na tom, co se na druhém stupni základní školy odehrává. A zároveň říkáme, že je potřeba podívat se na to, zdali forma a obsah těchto přijímacích zkoušek odpovídá tomu, co bychom chtěli, aby se na druhých stupních i prvních stupních základních škol odehrávalo. Je to téma, které bude potřeba otevřít. Myslím, že o tom mluvil i předchozí pan ministr. A já asi nejsem kompetentní k tomu, abych říkal, jakým způsobem bych si to představoval. Nicméně velice rád se na tom budu podílet a informovat vás o tom, kterým směrem tyto úvahy směřují. Mm-hmm. A potom je tady téma implementace. My se k tomu určitě ještě k tomu tématu více dostaneme. A přemýšlím si tady něco. Já bych k tomu přidala vlastně otázku o spolupráci s pedagogickými fakultami, kterou jsem zaregistrovala přímo v Zoomu. Tak jakým způsobem během revizí spolupracujeme s pedagogickými fakultami? Ano, je to... Nebo fakultami připravující učitele, aby byla přesná. Je to věčné téma, vlastně i mimo revizi. Obě tyto zájmové skupiny, jak pedagogické fakulty a fakulty připravující učitele, tak učitelé z praxe, hovoří o tom, že fakulty dobře nepřipravují učitele, mladé učitele, kteří přichází k nám do školy, a fakulty hovoří o tom, že se velmi často stává, že studenti, kteří nastoupí do základní školy, jsou, a cituji, semleti tím systémem a tím tou praxí, která je v této škole dlouhodobě udržována. Nechci soudit, na čí straně je pravda. Komunikuji jak s pedagogickými fakultami, tak i mám zkušenosti z řízení malé vesnické školy. Řekl bych, že nám chybí jenom ta komunikace a diskuze o tom, jaké potřeby té praxe jsou, jaké možnosti a představy a potřeby jsou na straně pedagogických fakult. Věřím, že revize může v tomto sehrát velmi významnou roli, a to ze dvou důvodů. Za prvé, součástí nebo členy expertního panelu byli děkani pedagogických fakult a fakult připravujících učitele. Za druhé, ministerstvo školství podepsalo memorandum s pedagogickými fakultami a s fakultami připravujícími učitele o proměně pregraduální přípravy. A za třetí, komunikujeme s takovou neformální skupinou děkanů pedagogických fakult, která byla ustanovena kvůli revizi a jejímž cílem je sledovat průběh revize a reagovat na výsledky, ke kterým tato revize dospěje. Pro mě je to jako významný, pozitivní a vstřícný krok ze strany pedagogických fakult a už jenom to, že se samozřejmě podílí na té samotné práci, ale i to, že sledují a na základě výsledku budou upravovat obsahy vzdělávání svých studentů, je pro mě z kategorie malých zázraků. A děkuji za to. Můžu k tomu ještě. Já ještě možná bych tomu řekl jednu věc, tak jak tady dneska sedíme, jak vy jste, jak sedíte v hledišti, tak v pracovních skupinách pro jednotlivé oblasti a obory je zhruba, odhaduji, tak 40 až 45% odborníků z vysokých škol a především z pedagogických fakult a fakult připravujících učitele. Dneska jsem podepisoval jmenovací dekrety, tak jsem viděl,
viděl ty tituly, které tam vlastně všude se pohybují. A to je jedna rovina, s kterou jsme k tomu přistupovali. A pravdou ale je, že do pracovních zkušeností jsme vybírali na základě výběrového řízení, to znamená na základě zájmu a na základě předpokladů, které jsme si ověřovali v přijímacích pohovorech. Nás ale čeká ještě cesta za paní předsedkyní Koldovou, protože se chceme domluvit o nějaké komplexnější spolupráci, například v rámci konzultačních skupin nebo i jiným způsobem. A samozřejmě počítáme s připomínkovým řízením, s dílčími konzultačními kulatými stoly, takže i tam bude prostor, jak vyjádřit svůj pohled na to, jak revize postupuje. Takže počítáme s dalším zapojením, ale při výběru do pracovních skupin jsme hleděli na to, aby právě vy z vysokých škol jste byli přímými účastníky, přímými tvůrci a řada z vás vím, že je i v konzultačních skupinách. Tak, pojďme rychle dál. Pak tady máme už témata, jednak jádrový a rozvíjící vzdělávací obsah. To určitě bylo zmíněno v té prezentaci a já jenom tady k tomu máme ještě nějakou doplňující otázku, ale jenom bych ještě rovnou okomentovala to, co je v té spodní části, protože to už jsou takové hodně konkrétní otázky na obsah a vlastně to jsou otázky, na které my vám teď neodpovíme, protože vlastně budeme chtít, abyste na ně odpověděli přímo v těch pracovních skupinách v rámci tvorby těch koncepcí a za chvilku se dostaneme k tomu podrobnému harmonogramu. Takže určitě tyto názory, ale je tady druhý cizí jazyk a jsem to někde zahlédla i v chatu, že je v této skupině účastníků velký zájem o tom vědět, jak je to tedy s tím druhým cizím jazykem. Jaké je finální rozhodnutí? Tak v tom návrhu, který jsme předávali ministerstvu školství jako expertní panel, tak je stále zachováno to, ten návrh nechat další cizí jazyk. Není to prosím zrušení dalšího cizího jazyka, ale je to možnost žáků si další cizí jazyk vybírat a povinnost škol další cizí jazyk nabídnout a vzhledem k tomu výběru tedy připravenost škol nabídnout i nějakou alternativu k dalšímu cizímu jazyku v rámci volitelného. Tak a to byly otázky, které se tady objevovaly od našich účastníků přímo online. Jestli už někdo přemýšlel o tom, z čeho budou ty žáci volit, pakliže budou mít tady to jako volitelný předmět, tak co bude vlastně proti tomu, to byla jedna otázka. A druhá otázka byla, co s tím učitelem jazykářem, když si ten druhý cizí jazyk nevyberou vlastně ti žáci. No, A on už je na to vlastně, protože musí být povinně v nabídce, takže ta škola musí mít nějakého učitele, tak to s ním. A Kamil se hlásil, že by... Jo, Kamil, ale... to chci. Jo, já jsem se nehlásil, já jsem jenom chtěl naznačit, ano. Že velká část odpovědí na tyhle otázky bude na nás. Co se týká... Co proti tomu? Ale názor určitě, pana Jitrska. Jo, co se týká té nabídky, co bude stát proti dalšímu cizímu jazyku, tak já myslím, že u nás převažuje názor, že nebude nařizováno školám, co musí být postaveno jako alternativa k dalšímu cizímu jazyku. Že bude potřeba školám pomoci takovou nabídku připravit a dát jim k tomu podporu, to je zřejmé, ale myslím, že nechceme jít cestou toho, že bychom jasně definovali, co tou nabídkou má být. Možná se jako pletu a dospěje někdo k jinému rozhodnutí. Z expertního panelu toto nevychází. Co se týká, co budeme dělat s učiteli dalšího cizí jazyka, když si ho žáci nevyberou, jestli předpokládáme, že si ten další cizí jazyk nevybere nikdo, tak je pravděpodobně něco úplně špatně. Ta data, která máme i ze Slovenska, hovoří o tom,
že zhruba ze 75% žáci si další cizí jazyk vybírají. A protože chceme další cizí jazyk jako volitelný předmět podpořit i v rámci podpory jazykového vzdělávání, i tím, že snížíme minimální počet žáků pro otevření takového předmětu, aktuálně je to 7, my ten počet chceme snížit, tak předpokládám, že se v každé škole najde minimálně třeba 5 žáků, kteří si ten další cizí jazyk zvolí. Zároveň je potřeba říci, že mnoho škol nabízí i více dalších cizích jazyků a žáci si je volí. To znamená, že už dneska osud učitelů dalšího cizího jazyka ve školách, které nabízí více dalších cizích jazyků, není úplně jistý, protože očekávají nebo čekají až na ten výběr. A nebo je druhá varianta, že mají zajištěno, že pokud si žáci vyberou, tak jsou pak přeskupeni a přeskládáni podle potřeb daných úvazků. Za mě toto není úplně správně, protože pokud si něco vybírám, tak bych měl mít možnost toho výběru a nikoliv určení. Takže já se o osud učitelů dalšího cizího jazyka nebojím, zároveň předpokládám, že ve své aprobaci nemají pouze další cizí jazyk, že mají ještě nějakou další aprobaci a ta data skutečně, která máme, nám neříkají nebo nehovoří o tom, že by došlo k razantnímu úbytku dětí, které se budou chtít učit další cizí jazyk. Mm-hmm. Tak a posláme se ke konci tady té série otázek a vezmu už otázky, ještě se dotknu toho jádrového, ale nejdřív ještě k obsahu. Velké téma za mě je využívání digitálních technologií. Opravdu je žádoucí, aby děti na základní škole psali testy na mobilech a pak jim stejní učitelé, kteří jim takto testy zadali, vyčítali, že neumí psát psacím písmem. Nahrazení učebnice sešitou papíru obrazovkou nevidím žádný benefit. Tak, jestli zkusíte na to reagovat, Majiterský. Já bych řekla, že tohle asi tam asi nesměřuje, jako za mě. Můj pohled je, že sem úplně nesměřujeme, aby se vlastně všechno dělalo přes ty digitální technologie. Vy jste, teď nevím, vlastně Kamil o tom na začátku mluvil, o těch digitálních technologiích, že to má své příležitosti a také svá rizika a že se to musí nějakým způsobem dobře i v tom obsahu vzdělávání nakombinovat tak, aby to bylo prospěšné, aby ty technologie byly opravdu podporující. Jo, jestli k tomu můžu říct 2 věty. Ano, žijeme v digitálním světě a myslím, že jako je nevyhnutelné, že s digitálními technologiemi musíme ve svém životě prostě počítat. Důležité ale je, abychom jejich používání pokud možno u žáků optimalizovali tak, aby nespůsobovalo to, co třeba v současné době způsobuje. Žijeme v době, kdy si ani dospělí lidé nedokáží poradit na sociálních sítích a dělají tam věci, které by dělat neměli. A naše generace by měla učit mladé lidi, jak to nedělat, když to sami nezvládáme. Takže objevuje se třeba termín digitální well-being. Je to téma, které nemůžeme tvrdit, že neexistuje a je potřeba s ním velmi citlivě pracovat a vybavit, zase jsme u těch kompetencí a dovedností, vybavit naše děti dovednostmi, které jim pomohou v tomto digitálním světě efektivně fungovat. Aby digitální technologie používali k tomu, aby se zlepšili jejich vzdělávací výsledky, aby jim to pomohlo získávat nové kompetence a dovednosti a i znalosti, aby je prostě využívali efektivně a nebyli pouze zdrojem zábavy třeba. Díky. A tady poslední otázka k jádrovému a rozvíjejícímu vzdělávacímu obsahu tady z chatu.
Je ve hře také varianta, že se od rozdělení učiva na jádrové a rozšiřující ustoupí? To je jedna z variant, která je popsaná v hlavních směrech, což by znamenalo, že se vzhledem k množství obsahu, k tomu povinnému obsahu, vlastně nestane nic jiného, než se děje v současnosti. Je to varianta, která tam je popsaná. Myslím, že nemá ani v expertním panelu moc příznivců, ale ta varianta tam je a určitě jako nechci předjímat rozhodnutí pana ministra nebo vedení ministerstva školství, i zvláště z toho důvodu, že se o rozdělení vzdělávacího obsahu hovoří ve strategii. Je potřeba mluvit o těch rizicích a to jsem probral. Tak a pojďme tedy na to, jak je vymyšleno celé schéma pracovních skupin a jaký máme harmonogram. A to byly všechny právě ty otázky k procesu, se hodně stáčely o tom, jaký je harmonogram, jaké jsou skupiny, jak to bude koordinováno. A tak předám slovo Kamilovi a on vás s ním provede. Tak jak už jsem říkal, chceme, aby to RVP, které vytvoříme, bylo používáno ve školách a aby učitelé byli ochotní jej číst. A proto jsme zvolili participativní cestu, tedy oslovili jsme řadu z vás, vyhlásili jsme výběrové řízení a přijali jsme, jak jsem říkal, 250 spolupracovníků v pracovních skupinách a dalších, možná už 350 dalších lidí, kteří nám pomohou v konzultačních skupinách. A to samozřejmě není všechno, protože plánujeme i nějaké veřejné konzultace, kulaté stoly, dílčím výstupům a samozřejmě i velké připomínkové řízení potom k tomu, k té první verzi dokumentu. Tak a teďka blíž těm pracovním skupinám. Začal bych v té levé části, kde jsou tři pracovní skupiny, kterým hromadně říkáme koncepční pracovně. A první z nich je koncepční pracovní skupina a ta má dva velké úkoly. První z nich je nést vizi celého toho dokumentu, dbát na to, aby držel pohromadě, aby jednotlivé části byly propojené, navazovaly na sebe a v tomto duchu také bude připravovat podrobnější informace pro další pracovní skupiny. Druhou roli má v tom, že bude někým, kdo bude upřesňovat to, co je v hlavních směrech a tak trošku to překládat nebo zajišťovat koordinaci, porozumění tomu textu a dál vlastně nabízet ty věci dalším pracovním skupinám. V této skupině jsou pak pracovní skupina pro klíčové kompetence a gramotnosti a pro průřezová témata. Tady asi nebudu víc ty věci komentovat, protože je asi jasné z těch názvů, čemu se budou zabývat a mluvil o tom i pan Jiterský. Pak bych skočil do pravého sloupce, protože tam jsou pracovní skupiny, které se budou zabývat popisem vzdělávacího obsahu, respektive to, co bude ve vzdělávacích oblastech či oborech. A to jste právě vy, kteří tady dnes sedíte a na vás je vlastně dnes zaměřený ten program. Především vy se právě budete zabývat tím, abyste specifikovali jednotlivé očekávané výstupy, abyste popsali, co bude jádro a co bude rozvíjející vzdělávací obsah, pokud to tak dopadne. Abyste dokázali popsat všechno, co bude v RVP, tak, aby tomu učitelé rozuměli. Byli bychom velmi rádi, aby třeba už té první verzi jsme dokázali nabídnout takové očekávané výstupy, které budou nejenom formulačně nabízet dobré pochopení pro kantory, ale abychom dokázali už je trošku rozepsat na to, jak se s nimi bude pracovat ve školách a trochu také popsat to, jakými úlohami nebo otázkami
žák nebo učitel pozná, že toho příslušného očekávaného výstupu bylo dosaženo. Takže to je obrovská vaše role a podle hlavních směrů první věc, kterou chceme dát veřejnosti, nabídnout, je představit koncepce jednotlivých vzdělávacích oblastí nebo oborů a to v tom smyslu, že bychom rádi se zamysleli nad tím, kde teď jednotlivé vzdělávací oblasti či obory právě jsou, v jaké situaci se nachází a to z pohledu toho, co je ovlivňuje zvenku, jak se vyvinuli za těch 15 let. Takže to je jako první část témat, které budete řešit a druhá část témat se bude zabývat právě tím, podívat se na to, jak ten příslušný, jak ta příslušná oblast či obor ovlivňuje děti, jaký má vztah ke klíčovým kompetencím, průřezovým tématům a ke vlastnímu znalostnímu či dovednostnímu základu a navrhnout změny, které je potřebné udělat k tomu, abychom se k tomu dostali. Abychom několikrát nemuseli přepracovávat všechny vlastně ty vaše náměty a návrhy, tak v koncepční pracovní skupině připravujeme něco, čemu my říkáme zadání pro tu koncepci, ale v podstatě jde o to, abychom přesněji specifikovali, co by tam mohlo být, aby učitelé, až ten návrh budou číst, protože všechny tyhle návrhy, ty koncepce půjdou do minimálně kulatých stolů, prostě budou zveřejněny a budeme je veřejně konzultovat, tak aby měli nějaký ucelenější systematický pohled na to, co je ve školách bude čekat. Nyní jsme ve fázi, kdy pracujeme na druhé verzi a já bych využil tohoto okamžiku, abych trošku popsal to, na co se ptáte, jak vlastně funguje koordinace mezi těmi skupinami. Tak v tomto konkrétním případě přípravy toho zadání na začátku koncepční skupina si probrala to, co je v hlavních směrech a připravila první základní hrubou pracovní verzi, jak by to zadání mohlo vypadat. Toto zadání jsme rozeslali jednak naší konzultační skupině, to znamená lidem, kteří jsou mimo tu tvůrčí činnost, ale jsou těmi, kteří nám můžou dávat důležité podněty k naší práci, k práci té koncepční skupiny, což se také stalo a ze 17 konzultantů 13 nám poslali své vyjádření, velice zajímavé. Další, koho jsme oslovili k tomu prvnímu návrhu, byly koordinační skupiny pro první stupeň, druhý stupeň, to znamená ty skupiny, které, o kterých budu za chvilku ještě mluvit, takže teď to nebudu předbíhat. A samozřejmě jsme také oslovili garanty všech pracovních skupin, které se zabývají těmi jednotlivými oblastmi a obory, to znamená garanty těch vašich pracovních skupin. Od nich jsme dostali připomínky a v této chvíli zpracováváme připomínky a připravujeme vlastně druhou a snad finální verzi, kterou potom vám nabídneme. Počítáme s tím, že možná budete mít nějaké dotazy, nejasnosti a samozřejmě jsme připraveni potom na ně odpovídat. Takže zhruba takhle v praxi už reálně probíhá komunikace mezi skupinami a příprava nějakého prvního materiálu. Vycházíme z toho, že ti lidé, kteří se k nám přihlásili, takže i vy, jsou jednak odborně zdatní a jednak jsou připraveni spolu mluvit a také tolerovat odlišné názory. Takže tolik k té práci a ještě mi zbývají koordinační pracovní skupiny, protože ty jsou nesmírně důležité také právě pro to, co budete postupně vytvářet. My na NPI jsme udělali docela dobrou zkušenost, když jsme si zkoušeli některé věci, jak by mohly fungovat s tím, že je velice užitečné pro formulaci třeba očekávaných výstupů, když se
na to, co připraví odborníci příslušné oblasti nebo oborů. Když se na to podívá někdo zvenku, někdo, kdo přichází třeba z jiného oboru, kdo prostě je z jiné oblasti a dá zpětnou vazbu. A k tomuto jsme vytvořili koordinační pracovní skupiny. Není to žádný dozor nad vámi, ale jsou to lidé, kteří jsou také ze škol, stejně jako vy, a kteří vám mají pomoct v tom, abyste našli co nejlepší, nejsrozumitelnější, nejaktuálnější formulaci očekávaných výstupů, případně dalšího popisu toho vzdělávacího obsahu. A o té koordinační skupině pro společné vzdělávání už tady Katka mluvila. Takže možná tolik pro pracovní skupiny. Mm-hmm. Tak a určitě vás zajímá, pokud to ještě nevíte, kdo je garantem které skupiny. Já jsem komentovala to na minulém slajdu, že vlastně každá vzdělávací oblast je složena z nějakých oborů a každý ten obor má svoji tvůrčí skupinu, ale společně se vlastně se setkává i jednou za čas i celá ta vzdělávací oblast a měla by o tom přemýšlet nějakým způsobem společně, takže u nás každá vzdělávací oblast má svého garanta a pak každá ta tvůrčí skupina oborová má zase svého garanta nebo popřípadě i více garantů od nás Národního pedagogického institutu. Takže tady vidíte kompletní seznam a vidíte tady také počet členů v těch jednotlivých skupinách, včetně oponentů a členů v těch širších konzultačních skupin. Měl by to být ten stav, tak jak jsme konzultační skupiny uzavírali na konci srpna. Ještě jsme mimochodem přemýšleli a byla tam a bude tam jedna otázka, jestli se dá ještě nějak zapojit. Přemýšleli jsme, zrovna jsme o tom s Kamilem se bavili, že my jsme potřebovali k tomu 31.8. ty konzultační skupiny uzavřít, abychom měli nějaký ucelený seznam vlastně k lidí a mohli s tím nějak dál pracovat. A přemýšlíme o tom, že tuto možnost znovu otevřeme, protože ty konzultační skupiny vnímáme jako tu otevřenou platformu. Je to dobrovolná věc, ale hodně si ceníme těch názorů odborníků, kteří se už nedostali třeba do té užší tvůrčí skupiny nebo nemají tolik časové kapacity, ale chtějí nám vlastně nějakým způsobem přispět. Já do toho skočím, protože včera jsme byli s panem Jiterským na jednání Asociace ředitelů gymnázií a tak, jak jsem tam mluvil s jejich předsednictvem nebo grémiem, nebo jak oni tomu říkají, tak i oni projevili zájem, že by možná rádi někteří jejich členové vstoupili do těch konzultačních skupin a to by bylo velice fajn, protože to je jedna z možností, jak sledovat vývoj v základním vzdělávání ve vztahu třeba k tomu gymnaziálnímu, protože to nás čeká zanedlouho. Mm-hmm. Fajn. A protože už jsme trošičku přes čas, za to se omlouváme, ale určitě bychom ty základní informace měli i dnes dojet. Tak zase trošičku zrychlím. Tak tady vidíte rámcový harmonogram prací, je to rozděleno po těch jednotlivých typech pracovních skupin. To, co je pro vás důležité, je to, co je úplně v tom spodním řádku. A tady vidíte, že teď ono to od září, ale vlastně to bude až od října, ale s tím, že dnes tady startujeme, tak teď vlastně celý ten podzim až do konce roku budete pracovat na těch konceptech nebo koncepcích vzdělávacích, koncepce revize, obsahu, ono se to totiž dalo název, tady to má nosný. Koncepce revize obsahu vzdělávacích oblastí a jednotlivých oborů. Tak a takže za každou tu oblast a já jsem vám jsem dala na jeden slide plánované termíny workshopů, protože v rámci tady toho procesu určitě chceme zapojit i ty konzultanty v širších konzultačních skupinách a budou vlastně společné online workshopy za každou tu vzdělávací
oblast, kde budete moci přinést své náměty k těm daným obvodům té celé vzdělávací oblasti a vlastně pomoci odpovědět na ty otázky, které poplynou z toho zadání, které teď dopřipravujeme v koncepční pracovní skupině. Takže toto jsou plánované termíny. Ještě se můžou maličko ty termíny změnit, ale některé už jsou poměrně záhy, takže my bychom chtěli, pokud možno vlastně během příštího týdne už zasílat pozvánky, ale zatím si můžete poznamenat, někde už jsou jasné časy, někde jenom datum, někde jsou ještě otazníky, ale postupně to ladíme a včas se k vám dostane informace a dostanete i oficiální pozvánku na workshop, kam náležíte. Tak a jenom ještě doplním, tady je druhá část toho harmonogramu, která už je po novém roce. Do konce dubna bychom měli mít hotovou první verzi rámcového vzdělávacího programu, pak poběží připomínkové řízení a pak se budou připomínky zapracovávat a bude se vytvářet finální verze. To připomínkové řízení vlastně bude běžet i teď, tam to nebylo vlastně podrobněji, ale to připomínkové řízení bude běžet i na těch koncepcích, to znamená i ty koncepce se budou zveřejňovat zase po tom, co ta tvůrčí skupina nějakým způsobem vytvoří, určitě se to zase skonzultuje ještě s tou širší konzultační skupinou, ale půjde to i do veřejného připomínkového řízení. Takže to je k harmonogramu a ještě jsem tady měla nějaké technické okénko, tak to je jenom velmi rychle. Tuhletu prezentaci pak dostanete k dispozici, takže to můžete prozkoumat důkladně. Budete vy, co jste v tvůrčích skupinách, tak máte přístup do Teamsové skupiny. Už byste tam měli mít všichni přístup. Máte adresu se zavináčem xnpi.cz. A tady v těch týmech pak najdete i prezentace z těch úvodních setkání, po případě záznamy. Konzultanti v těch širších konzultačních skupinách budou mít v každém tom kanálu, vlastně každá pracovní nebo každá vzdělávací oblast má svůj soukromý kanál, tak tam budou mít vytvořenou složku s dokumenty, se kterými budou moci zapojit, ale nebudou přímo mít přístup do Teamsu, ale bude to složka na SharePointu, vlastně na jiné aplikaci, tedy Microsoftu. Co se týče oponentů, tak tady to ještě ladíme, ale bavíme se o tom, že oponent by neměl být součástí toho tvůrčího procesu té tvůrčí skupiny, protože je to oponent a měl by být na té skupině nějakým způsobem nezávislý, takže ještě ladíme přesné to technické vlastně zapojení tady té skupiny lidí, tak pokud jste tu jako oponenti, tak prosíme ještě o trpělivost a chviličku vyčkejte a určitě k vám velmi brzy půjdou nějaké ucelené informace. Tak a teď jenom, ale opravdu rychle, abychom neskončili později než se čtvrt hodinkou zády. Tak jestli tady ještě něco z těch otázek, co by bylo důležité říct si dneska. Harmonogram jsme, myslím, představili o tom, jestli není příliš optimistický, jsme se také bavili, nebo pan Jitrský je to říkal. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Za mě je hodně optimistický, ano. Ale k tomu se dostaneme v průběhu naší práce. Mm-hmm. Tak, o skupinách jsme se hodně bavili. Já možná bych reagovala ještě na otázku, jak velké časové zapojení se ode mne bude očekávat a jak moc dobře budu znát termíny společných jednání. Tady k tomu bych řekla to, že danou pracovní skupinu má na starosti garant pracovní skupiny. My máme k tomu ještě vytvořený takový provozní koordinační tým, takže ten garant v tom není úplně sám, ale má k ruce někoho z našich kolegů, který mu může pomoci v přípravě těch jednotlivých setkání a tak dále, v komunikaci s těmi členy a tak. Takže to potom má potom každý a každá vzdělávací oblast má také svého facilitátora, tak aby, protože garanti jsou odborní garanti, jsou to sami vlastně didaktici té dané vzdělávací oblasti nebo oboru, tak jsme ještě
jim zajistili facilitátora, který bude mít na starosti proces tak, aby se ten garant mohl opravdu věnovat tomu, té obsahové části a facilitátor mu pomohl řídit ten proces, ty diskuze vlastně v té skupině a tak. Takže i to očekávání, nebo to, jakým způsobem budete zapojeni do práce té skupiny, si potom už ta každá skupina ty přesné termíny a přesně to, jakým způsobem bude fungovat, si nastavuje každá ta skupina samostatně, ale máme nějaký rámec a obecně doporučení od nás je, že by měly schůzky probíhat zhruba jednou za 14 dní. Máte vlastně ti, co jste v tvůrčích pracovních skupinách, tak máte zasmluvněno 16 hodin měsíčně. Takže to znamená nějaký půl dne v jednom týdnu. Takže většinou to probíhá tak, že se pracuje i v nějakých menších skupinkách a jednou za čas se... Zase doplnil tady tohle na příkladu té koncepční skupiny, protože to už je zase reálný příklad, není to nějaká vize. Takže my se scházíme i osobně, jednou za měsíc osobně, jednou za měsíc online, takže je to po 14 dnech. A v tom mezidobí pracují takové menší skupinky, které řeší konkrétní úkoly pro vlastně tu celou koncepční skupinu a také samozřejmě využíváme sdílených dokumentů, takže vlastně se pracuje tímto způsobem. A ještě k tomu času, k těm 16 hodinám, není vyloučeno, že možná od příštího roku budeme muset prostě nějaké hodiny přidat, připlatit vám a ten proces celý zintenzivnit. Tak, teď se samozřejmě musíme pohybovat v nějakém rozpočtu, který nám byl určen a vzhledem k tomu, že vás je hodně, tak jsme museli dojít k nějaké stanovené prostě míře a hodinám tak, abychom si do toho vešli. Tak, o širší konzultační skupině jsme, myslím, mluvili poměrně dost. Já jenom v rychlosti řeknu, tak to, co jsem říkal já, to byl příklad zapojení, že jsme vytvořili nějaký polotovar a poprosili jsme tu naši konzultační skupinu o názor, co si o tom myslí a napsali nám připomínky, teď s nimi pracujeme. V tom vašem případě tam určitě bude zase jiná poloha těch konzultantů a to je tak, že bychom rádi, abyste se sešli na nějakém úvodním workshopu a formou například brainstormingu získali vlastně náměty pro tu další vaši práci. Tak s tím, že samozřejmě připomínkování nějakého výstupu formou dokumentu je určitě ta druhá část a jsou to ty dvě linie základní zapojení té širší skupiny. Tady možná bychom mohli zodpovědět tu otázku, jestli se bude revize diskutovat s pedagogickými fakultami. Tak možná i otázka, jestli jste o tom přemýšleli, pane Jitrský, i v expertním panelu, jak vlastně s pedagogickými fakultami v této návaznosti. Tak dvě informace k tomu. Za prvé, členy expertního panelu byly dva děkani pedagogických fakult, také děkan fakulty připravující učitele, to znamená už v procesu tvorby hlavních směrů ta komunikace směrem k pedagogickým fakultám byla. Určitě jste si všimli, že workshopy se konaly pod záštitou nebo na půdě, pokud nám to covidová situace dovolila, na půdě pedagogických fakult nebo fakult připravujících učitele. A zároveň jsme navázali spolupráci s uskupením děkanů pedagogických fakult, které ta spolupráce nespočívá v tom, že by byla tvůrčí ze strany těch děkanů, ale ta domluva zatím zní, že budou sledovat proces revize tak, aby souběžně s tím bylo možné upravovat ten obsah vzdělávání a přípravy budoucích učitelů v souladu s tím, kam revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání postupuje. Takže těch platform je několik, určitě o tom diskutujeme, jsme ve spojení. Mimo jiné určitě víte, že probíhá spolupráce na základě memoranda uzavřeného mezi ministerstvem školství a pedagogickými fakultami a fakultami připravujícími učitele. Takže je to jako mnoho
mnoho práce, která není úplně dobře vidět a která nebude vidět hned. Je to výsledek nějakého procesu, který musí dospět do finále, až do toho absolutoria jednotlivých studentů. Tak já bych možná ještě doplnil, že i vy víte, že v pracovních skupinách je řada lidí z vysokých škol připravujících učitele. Nicméně my sami se chystáme ještě za paní Koldovou, respektive za asociací, o které mluvil pan Jiterský, a chceme také s nimi přímo jednat, zda by uvítali ještě nějakou jinou formu zapojení, zda by chtěli třeba vyzvat konzultanty, nebo zda se dohodneme na nějakém jiném způsobu projednávání výstupů, ale tak či onak, mluvil jsem o tom, že dílčí výstupy i ten celkový výstup bude přístupný k veřejnému připomínkování, takže tato cesta je zaručena vždycky. Nicméně velice rádi bychom s fakultami, případně s jejich představiteli, komunikovali některé věci dílčí, které se ukážou třeba jako podstatné pro to, jak dál na vysokých školách připravovat učitele, tak tyhle věci projednávat s předstihem, abychom je mohli promítnout už do těch dílčích výstupů. Tak moc děkuji za to odpovězení. A tím jsme se dostali na konec té prezentační a máme ještě ale spoustu otázek. Harmonogram jsme představili. Tady jenom ještě je ta otázka k nějakým pilotním školám, jako ověřování vlastně praxi. Si počítáme s tím, že budou nějaké pilotní školy, na kterých se to vlastně bude ověřovat, to nové RVP. Ta vize zatím je taková, že školy povinně by měly zahájit výuku podle toho nového RVP, respektive školního vzdělávacího programu vytvořené podle upraveného rámcového vzdělávacího programu. To je toho 1. září 2025. Školy, které budou mít zájem, mohou zahájit už 1. září 2024, tedy o rok dřív. A protože mezi tím spustíme podpůrný program na podporu právě zavádění nového rámcového vzdělávacího programu, tak věříme, že některé školy dostanou tu odvahu, budou od nás získávat podporu a na druhé straně od nich budeme chtít získat zkušenosti s tím, jak se jim s RVP pracuje. Ale to gro, kde bychom chtěli eliminovat nedostatky, jsou právě, je ten proces participativní, to znamená nejen pracovní skupiny, ale také kulaté stoly k dílčím výstupům, třeba těm koncepcím, které budete zpracovávat, tak chceme otevřít diskuze. Potom předpokládám, že budeme komunikovat i nějaké soubory očekávaných výstupů. Chceme je ukazovat průběžně na webových stránkách, abychom mohli sbírat průběžně i náměty k jejich úpravám. A samozřejmě je zde celý ten proces velkého připomínkového řízení na jaře příštího roku. Takže díky těmto procesům bychom rádi ta největší úskalí, ty největší námitky, ty největší rozpory chtěli nalézt a společně s vámi je odstranit. Mm-hmm. Tak, samozřejmě je tady pět otázek, asi nějak včera, jestli není ten časový rámec příliš ambiciozní, jestli to všechno stihneme. Já jsem z našeho kraje, kde jsme řešili různé výzvy, zvyklý na to, že v první řadě máme uvažovat o tom, co můžeme udělat, abychom ten termín naplnili. Už teďka, jak se posunují postupně práce na hlavních směrech, tak pokud jste sledovali celý ten vývoj, tak jste viděli, že ze začátku tam byl termín 30. září jako okamžik, ve kterém má být rámcový vzdělávací program už schválen ministerstvem. Takže už nyní došlo k určitému posunu a jak říkal pan Jiterský, může se stát, že některé věci nám nepůjdou tak rychle, jak si představujeme, nebo jak jsme celkově koncipovali
tu vizi společně s ministerstvem školství a že bude potřebné ještě nějaký posun. To, co ale já vidím jako deadline naší práce, nebo k čemu máme směřovat ten časový výstup, je to, aby školy se mohly dobře připravit na spuštění té povinné části, to znamená 1.9. roku 2025. A na to potřebují, řekněme, minimálně rok, možná 3/4 roku času, aby si mohli ty věci připravit, mohli si připravit nebo upravit školní vzdělávací program. Takže takto já bych viděl v této chvíli naše zásadní omezení. Mně se vybavila slova našeho facilitátora, který má velké zkušenosti s řízením změny, a on říká, že inovace nejlépe vznikají právě v časovém presu. tak to trochu na odlehčení. Ale spojilo se mi s tím, a myslím, že to téma ale máme, to téma implementace, že jsme říkali, ale než si k tomu dostaneme, tak mám tady ještě otázku od vás. Vypadá to, že užší skupiny již pracují, je někde přístupné jejich složení, na webu revize se píše, že bude doplněno. Tak jsem to chtěla okomentovat. Užší skupiny ještě úplně nepracují, co se týče vzdělávacích oblastí, ale už měli možnost se sejít. Vlastně, takže některé skupiny už se sešly. Bylo to hlavně seznamovací setkání, protože ta skupina se musí dát také nějakým způsobem dohromady. Je to tým lidí, který má fungovat jako tým, takže se musí nějakým způsobem seznámit. A možná rozdiskutovala nějaká první témata. A co se týče toho složení, tak na webových stránkách k velkým revizím už je složení těch koncepčních a koordinačních skupin, a teď aktuálně připravujeme právě i to složení těch skupin pro vzdělávací oblasti. Celkově do konce září by to mělo být hotovo. My obecně i vlastně ten web celý se upravuje, vylepšuje, takže velmi brzy tam už budou informace. Je to určitý proces, protože my o každém členovi té tvůrčí skupiny píšeme 2-3 řádky informaci, a samozřejmě ten text nám každý musí zautorizovat, takže proto to trvá déle, než kdybychom jenom vlastně vyhodili prostý seznam. Tak já bych ještě, Katko, k tomu, co jsi říkala, připojil i to, že uvažujeme o tom, jakým způsobem rovněž prezentovat na webových stránkách konzultanty. Takže nejen členy tvůrčích skupin, ale i vás, kteří jste našimi konzultanty a velmi úzce s námi spolupracujete. Jinak, Katko, vidím tam nějaké dotazy na to, jak vlastně ta práce má probíhat, tak já bych zase použil asi tu praxi, kterou máme z koncepční skupiny, nebo to, co jsme zatím vyzkoušeli. Tak probíhá to tak, že je tam práce v nějakých užších skupinkách, kteří zpracovávají nějakou dílčí věc. Část práce probíhá ve sdíleném prostředí, je tam taky na to dotaz, takže s tím určitě počítáme. Ty schůzky zatím máme tak, že jsou po 14 dnech, z začátku jsme se stýkali osobně, teď to nastavujeme tak, že jednou v těch 14 dnech bude ta schůzka online a jednou bude osobně. Vy to můžete mít nastavený samozřejmě různě. To, že pracovní skupina koncepční něco dělá nějakým způsobem, ještě neznamená, že všechny, zejména u těch organizačních věcí, to musí dělat úplně stejně. A v těch 14-denních cyklech bude probíhat právě ta práce jednak v menších skupinkách a ve sdíleném prostředí. Takže tak zatím prakticky pracujeme už v té koncepční skupině a obdobně vlastně začaly pracovat i ty skupiny pro přizvolená témata a pro klíčové kompetence a gramotnosti. Tak a jinak to s vámi právě bude donastavovat ten garant vaší pracovní skupiny, takže tak, na něj si s těmi dotazy pak můžete. Ještě, Katko, je tam otázka na tu komunikaci. Ano. Já jsem tady mluvil o tom, kolik je aktérů kolem škol a kolik z nich vlastně, nebo jak ovlivňují tu práci ve třídách s dětmi. A to si samozřejmě také uvědomujeme, proto připravujeme, řekněme, kampaň, když já to slovo nemám příliš rád, ale připravujeme oslovení
nejen učitelů u vás ve školách, ale také oslovení rodičů. To je takové nejbližší okolí, které se školami souvisí, také zřizovatelů a obecně veřejnosti, a chceme připravovat půdu pro to, aby ty návrhy, které připravíte, aby byly lépe pochopeny také těmito skupinami, které jsou nesmírně důležité pro to, aby se vám ve školách lépe pracovalo. Tak, pojďme dál. Tak, širší konzultační skupinu jsme říkali, tak a teď té implementace. Tak, té implementace. A to už je vlastně všechno, to už je poslední náš slide. A pak ještě ten well-being, pak musím nezapomenout. Tak, implementace tady jenom stručně. Již zhruba 3/4 roku připravujeme společně s Ministerstvem školství velký projekt, jehož hlavním cílem je právě podpořit změnu, podpořit nový přístup, nebo možná nový je příliš silné slovo, ale podpořit školy v tom, aby si dokázali ještě lépe připravit svůj školní vzdělávací program. To je takové jedno velké téma. Druhé téma se týká vás jako učitelů. Chceme vám nabídnout možnost, jak rozvíjet svoje pedagogické dovednosti v tom duchu, tak jak vlastně budeme připravovat rámcový vzdělávací program. Takže uvažujeme o tom, co vám nabídnout, abyste lépe rozuměli dětem, které máte ve třídě, abyste ještě lépe rozuměli sami sobě a své roli ve vztahu k těmto dětem, abyste vnímali a dokázali rozvíjet své pedagogické strategie, to znamená to, jak s dětmi pracujete ve třídě. Takže to je druhé téma, veliké. A třetí téma je, jak připravit materiály pro učitele, tak aby viděli konkrétní příklady, jak se vlastně dá pracovat s dětmi. A tohle chceme zpracovat do nějaké souvislejší řady, ne přímo v tomto projektu. Tento projekt bude zajišťovat jakousi koordinaci a konzistenci k rámcovým vzdělávacím programům, ale Ministerstvo školství připravuje vyhlásit další projekty, kde tyto podpůrné materiály komplexní povahy budou vznikat. Nechceme nahradit učebnice, ale chceme vám, učitelům, dát do ruky materiály, které je umožní nahradit pro vás, protože učebnice jsou hlavně pro děti. Mm-hmm. A doplňující otázka, myslíte na podporu lídrů, ředitelů škol? Bez jejich zapojení to půjde těžko a bude to drhnout. Ano, v rámci zejména té části, která se týká školního vzdělávacího programu, tak tam máme prostředky, jak oslovit i ředitele, ale pokud sledujete to, co se děje na NPI, tak jste si ještě všimli, že máme připravený nový program právě pro ředitele a ten se tuším s tím lídrem velmi úzce potkává, takže to je další možnost. Není všechno v projektech, jsou také standardní cesty, kterými chceme podporovat vedení škol. Tak a tím bych to asi dnes uzavřela. Poslouchal ten well-being a vlastně ty věci a ta vyjádření k tomu. Já to slovo taky mám tak nerad. Ale naučil jsem se za tu dobu, co jsem na NPI, oddělovat slovo od toho, co to obnáší. A já budu hrozně rád, když se nám podaří to slovo nahradit nějakým přilehavějším českým spojením. A všiml jsem si v chatu, že už tam první námět je, že by se to mohlo třeba jmenovat sociální pohoda. A teď neříkám, že to je ono, ale budu rád, když se společně s vámi nad tím zamyslíme a pokusíme se ten průlom udělat, když se to tolika lidem před námi nepodařilo.
Takže to je taková i pro mě výzva. Uh-huh. A máš nějaké slovo na závěr? Už jsme na závěr. Už jsme na závěr. Pokud jsme nestihli některé podrobnější a konkrétní otázky odpovědět, tak buď budou ty konkrétní, kde se ptáte na jednotlivé třeba obory a podobně, opravdu už bude řešeno v rámci těch pracovních skupin. A pokud tady ještě objevím nějakou otázku, kterou by bylo potřeba zodpovědět, tak určitě budeme reagovat ještě na to, co jste napsali do chatu na bodu otázek, ale Tak. Já bych se s vámi chtěl rozloučit a než vám řeknu hezkou cestu přeji, tak bych se chtěl věnovat jedné věci. Dnes už tady padlo, že ta doba, ve které teď žijeme, je velmi složitá, je složitá pro všechny lidi a je tím složitější pro učitele ve školách, kteří kolem sebe mají děti, kteří také prožívají ty stresy, které přináší tahle doba. A já bych řekl, že přes ty různé věci, které se dějí, tak ta doba nám může více pochopit, proč jsme v mimořádné situaci a proč to, co děláme, má tak mimořádný význam. Ty změny budou pokračovat a my máme možnost, mimořádnou příležitost pomoci mladým lidem ještě lépe se připravit na to, co prožívají, na to, co budou prožívat v budoucnosti. Ve školách do škol každý rok nastupuje 100 000 dětí. Spolu s nimi tam je 70 000 učitelů. A my všichni dobře si uvědomujeme, že každá minuta, kterou tito lidé prožívají ve škole, je nenahraditelná. A já jsem hrozně rád, že tady se mnou sedí tolik lidí, kteří jsou připraveni přemýšlet o tom, co můžeme udělat ještě víc, abychom mladé lidi připravili na budoucnost, abychom jim pomohli připravit se a aby ve škole svůj život skutečně prožívali smysluplně a nejen ho trávili. Takže já se velmi těším na spolupráci s vámi a přeji vám hezký den. A hezký den i ode mě a těším se také na spolupráci. Mějte se.